Tak dobré odpoledne, dámy a pánové. Děkujeme, že jste nás našli v tomhle Mumraji, veletrhu Schola Pragensis. Stali jsme se součástí, kulatý stůl z Caf Aedwin se stal součástí programu tohoto veletrhu. Zároveň si myslím, že takové symbolické, že se věnujeme tématu strategie 2030 nebo výhledu do roku 2030, že si domnívám, že podobný Mumraj mají v hlavách i ti mladí lidé. Vlastně moc nevědí, co bude s nimi a s jejich budoucností a jak se v tom mají zorientovat. A kvůli tomu tady dneska jsme, protože ministerstvo školství se pokusilo dát určité noty, jak se zorientovat, jakým způsobem by mělo školství této situaci pomoci. Já se jmenuji Silvie Píchová, jsem ředitelka SCAVu a budu vás touto debatou provázet. A zároveň tady vidíte pestrý panel lidí z různých sfér, kteří vlastně mají nějaký názor na dokument, který se jmenuje Hlavní směry pro strategii vzdělávací politiky 2030+. A já vám je teď postupně představím. Vezmu to možná odprostřed, protože odprostřed máme pana Jaromíra Berana, ředitele kanceláře ministra školství, a ministerstvo bylo zadavatelem tohoto dokumentu pro strategii, tak děkuji, že jste přišel přímo do panelu vlastně rovnou vysvětlovat, jak jste to zamýšleli a případně si vyslechnout ty názory, které tu budou. Dále představím dámy, po pravici Klára Laurenčíková, předsedkyně České odborné společnosti pro inkluzivní vzdělávání a zároveň zástupkyně, můžu říct, ministerstva zdravotnictví. Po levici tady Veronika Doležilová za rodiče, za jeden segment rodičů, rodiče za inkluzi a vlastně členka koordinační rady tohoto spolku. Potom hned to vezmu sem, pan Jiří Nantl, který vlastně může tady vystoupit i z pozice bývalého náměstka, který se podílel na přípravě strategie 2020 a vlastně nějakým způsobem nám trošku porovnat, v čem ty strategie na sebe navazují, ale zároveň dneska je to ředitel inovačního centra, můžeme říct, Zejtek Masarykovy univerzity v Brně. A dále postoupím do další části panelu, pan Jaroslav Jirásko, nám tady zastupuje tu ředitelskou, školskou, ten školský segment. A pan Jirásko je ředitel školy v regionu, a základní školy, ale zároveň viceprezident asociace ředitelů základních škol. Dále pan Jiří Kulik, který nám tady zastupuje oblast environmentální, protože je ředitelem střediska ekologické výchovy Sever v Horní Maršově, zároveň zástupce sítě středisek ekologické výchovy Baučina a zároveň místopředseda výboru pro vzdělávání rady pro udržitelný rozvoj úřadu vlády, tak říkám to správně. A naposledy se dovolím přivítat hostitele, můžu-li říct, pana Filipa Kuchaře, sám magistrát hlavního města Prahy, který je vedoucí, teď si pomůžu, vedoucí oddělení koncepce a projektů. Zároveň je to člověk, který je angažovaný, se hodně pochopila, v KAPu, hlavního města Prahy a v MAPech, v Praze, v městských částech, a zároveň umožnil to, že jsme dneska tady, protože magistrát je organizátorem tohoto veletrhu. Takže tolik představení a děkujeme, že jste přišli vy sem do panelu, protože první části čekají nás 2 hodiny. První hodinu poprosím, jestli můžeme nechat diskutovat jenom tady panel, v té druhé hodině, a když tak se ozývejte, kdybych to nedodržela ten čas, budu se snažit, tak je prostor hodně pro vás, pro vaše komentáře, ale hlavně prosím otázky do vyjasnění. Cílem tady toho setkání dnešního je opravdu nějakým způsobem kriticky zreflektovat ten vzniklý dokument a zároveň vlastně využít toho, že aktuálně běží připomínkové řízení k tomuto dokumentu a my věříme, že ministerstvo školství s těmito podněty bude pracovat nadále. Tak já bych možná na úvod poprosila jenom o takový krátký kontext pana ředitela Berana, v jakém stádiu teď té přípravy, strategie nebo respektive ty hlavní směry se nacházíme. Tak dobrý den.
Já věřím, že jako ministerstvo školství jsme představili dokument, který by měl do budoucna vyjasňovat, kam by české školství mělo v dalším desetiletí a následně kráčet. Teď, co se týká samotné přípravy strategie, tak jsme přibližně v polovině, protože samotné práce na strategii začaly v lednu letošního roku ustanovením expertní skupiny pod vedením pana profesora Veselého, s kterým a s členy expertní skupiny jsme se domluvili, že nám pomohou připravit expertní vstup jako základ pro veřejnou debatu a následně politickou debatu o tom, kam by české školství mělo kráčet. Snažili jsme se navázat na to dobré z tvorby strategie vzdělávací politiky do roku 2020, a to se týká participativního procesu projednávání tohoto dokumentu a snažili jsme se to posunout, i řekl bych díky posunu technologií, ještě na vyšší úroveň. Využívali jsme Facebookový kanál, dělali jsme asi 17 kulatých stolů a tak dále. A snažili jsme se zapojit širokou veřejnost, nejenom pražskou, ale ty témata, která jsou v té strategii zmíněna, tak jsme debatovali i v jednotlivých regionech. Že například ten cíl snižování nerovnosti v přístupu ke vzdělávání jsme debatovali v Ústí nad Labem. Expertní skupina vyjela na třídenní jednání do Karlovarského kraje, tak aby přímo ty experti, ale spolu s nimi i část ministerstva, která se podílela průběžně na tvorbě toho dokumentu, jak si komunikovala s tím terénem a ten už tento text reflektoval jakoby realitu a problémy českého školství. Já věřím, že se to podařilo, že ty problémy se ten dokument umí pojmenoval dobře, a to nám šlo, myslím, vždycky dobře pojmenovat problémy. Stanovil dva strategické cíle týkající se rozvoje klíčových kompetencí a právě snižování nerovností přístupu ke vzdělávání a rozvoje maximálního potenciálu žáků, což je dlouhodobý problém české vzdělávací soustavy, který se dosud nepodařil vyřešit. Ty čísla se spíše zhoršují, než zlepšují, přestože byly v minulosti udělány, řekl bych, dílčí opatření pro to, aby ten problém byl eliminován. Já si nebudu představovat ten dokument jako takový, jenom řeknu, co se týká dalšího procesu. Tak teď my vlastně do konce roku jsme požádali veřejnost, aby nám zaslala své názory, komentáře, připomínky, co si k tomuto textu hlavních směrů vzdělávací myslí. Snažíme se být nadále otevření a poslouchat, takže z těch připomínek, které k nám zatím dorazily, můžu říct, že třeba akcentuje jako jedno téma, je celoživotní vzdělávání, které v části veřejnosti dosud říká, že ten dokument není dostatečně akcentován, no tak to je třeba jedna připomínka, která zaznívá z více do stran. A potom, co my ty připomínky obdržíme, tak vlastně bychom je chtěli reflektovat v té finální verzi toho strategického materiálu, který bude obsahovat i tu implementační část. A tou implementační částí já skončím. My chceme to poměrně dlouhé období z jednoho pohledu rozdělit na kratší, na 3 roky a následně na 4 leta období. A v těchto obdobích si chceme vždycky vytyčit velmi omezený počet jasně stanovených cílů. Uvažujeme přibližně o 5 až 7 konkrétních cílech na to dané období, tak abychom koncentrovali nejenom, řekl bych, lidské administrativní síly na úrovni ministerstva, ale abychom jaksi v tom prostoru se snažili hledat shodu i na těch základních věcech, které by tyto klíčová opatření měly být. Takže pro představu, jak tím přemýšlíme, tím klíčovým opatřením by mělo být například provedení revize rámcových vzdělávacích programů. To zaznívá jako potřebné, ministerstvo to taky se mu deklaruje. A to znamená, že bychom třeba například do roku 2023 chtěli dokončit revizi rámcových vzdělávacích programů. A další 4 leté období
se vlastně soustředit na implementaci nových rámcových vzdělávacích programů a takhle jako přistupovat k tomu, aby ta proměna té vzdělávací soustavy byla z pohledu ministerstva řízená a nerozpadlo se nám to na desítky dílčích opatření, které pak budou velmi těžko vykonavatelná. Já o tom mluvím zejména proto, že problémem historickým ministerstva školství, ale řekl bych obecně české veřejné správy, je právě naplňovat to, co si sama předsevze. To je naplňovat ty koncepce a strategie, které přijme, a pak je naplnit a poctivě vyhodnotit. Tak tolik na úvod. Já děkuji za ten příklad z revizí RVP, protože to je jedna z otázek, které se za chvíli vrátíme, ale já bych na úvod chtěla poprosit každého z panelistů, dovolím se takhle jedním gendrem říci, jestli byste mohli vypíchnout nějakou klíčovou věc z té strategie, kterou považujete za pro vás, z vašeho pohledu, z vašich pozic, za nejdůležitější. A to berme jako takovou prevenci, protože teď ten materiál prochází tím připomínkovým řízením, tak co by vás hodně mrzelo, kdyby ho tam teď vypadlo, nebo by se tam nějakým způsobem vytratilo, tak co vy považujete za to rodinné stříbro, co se tam do té aktuální verze těch hlavních směrů pro přípravu strategie dostalo, prosím. Začnu vás. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Tak já jsem k tomu teda shodou okolností napsal nějaký postřehy, visí to na stránkách Edwinu, tak tam když tak jako odkážu vás, ať nemluvím nějak neúnosně dlouho, a řeknu dvě věci. A jako teda na úvod, že mně přijde dobrý, že to probíhá jako tou otevřenou diskuzí, kterou tehdy jsme zavedli, a přijde mně i dobrý, že to zřejmě nevyvolává žádné kontroverze ani na tom úřadě. Tady jenom prozradím vnitřní takovou vzpomínku, když vlastně tehdy v roce 2012 jsme zavedli, že tímto způsobem budeme tu strategii 2020 chystat, a jmenovali jsme tu odbornou radu vlastně složenou jakoby z nezávislých expertů, a to teď necháme, jestli jako mohla vypadat jinak, nebo to je jedno. Tak to vlastně vzbudilo poměrně velké rozhořčení v tehdejší sekce regionálního školství, protože to nešlo tou linií, vlastně seznam zástupců jednotlivých asociací, ale byl to opravdu poradní sbor jmenovaný teda ad personam, prostě s těmito lidmi se radíme a odpovědnost samozřejmě nese ministerstvo a konzultuje to dál. To myslím, že je prostě obecně dobrá praxe všech těchto strategií. Teď jako ty dvě věci, které chci říct. Ten materiál je hrozně dobrý už jako čtení, prostě jako popis stavu, doporučuji opravdu to prostudovat. Je to teda podle mýho názoru, jak je to relativně dlouhý, tak vlastně některé ty věci, které by měly být alarmující, tam třeba tak nevystupují, tak já řeknu to úplně hlavní. Já si myslím, že fakt jako v Česku máme problém s gramotností, který možná dokonce, kdybychom to víc vysvětlovali veřejnosti, že testy PISA nám indikují, že vlastně určitý díl 15-letých dětí, že jako umí číst a psát, ale mají problémy s pochopením a s funkční gramotností ve smyslu toho, co to má v 21. století, že dokonce třeba diskuze o investicích do školství by se vedla daleko líp. V každém případě si myslím, že toto by měl být úplně ten základní prvek té strategie. Myslím, podle mě je neúnosný, aby Česká republika jako relativně kompaktní země ve středu Evropy měla vlastně tak dramatický rozdíly ve výsledcích vzdělávání v jednotlivých krajích a mezi školami, jak my dneska máme, a ten materiál to fakt popisuje celkem i jasnou terminologií, prostě úroveň nejhorších blížící se poměrům lepších rozvojových zemí a tak dále. Já myslím, že fakt je to potřeba popsat těmito slovy, abychom to pochopili. No, že se nebavíme o tom, že v třeba Ústeckém a Karlovarském kraji jsou nějaké problémy, a bavíme se o tom, že 100 km od Prahy máme vzdělávací systém rozvojové země. To je jako lepší, jo? Prostě jako Tuniska nebo ne, prostě Burkina Faso, jo? Ale opravdu jako z výsledky, které odpovídají zemi, která de facto jako geograficky v průměru pak neleží v Evropě. Na to se musíme soustředit a podle mě toto jako fakt je potřeba vysvětlit lidem a ty opatření by se k tomu měly vztahovat. A jedna věc, řeknu ještě, která mě tam chybí, a trochu myslím, že předchází ty rámcové vzdělávací programy, jo? Že my tady hodně jdeme in media res, prostě zrevidujeme rámcové vzdělávací programy, učíme na 50%,
což my, myslím, že ta politická komunikace kolem toho je taková jako nebezpečná, protože je to hodně chápáno, jako teda, že se toho bude učit méně a děti se naučí méně. A my potřeba se soustředit na to, že oni se mají naučit více, ale aby se toho naučili více, tak prostě to nemůže být zahlceno různými jako nesmysly, který vlastně ani často neznají třeba ti ředitelé nebo učitelé, co přesně tam je. V tom rámci vzdělávací programu. Ale já zejména teda myslím, že je nezbytný aspoň zahájit diskuzi o tom, jestli struktura vzdělávacího systému, teď myslím těch jednotlivých úrovní role základní školy, prvního stupně, druhého stupně, typu střední školy, vysoké školy a různých prvků pak třeba navazujících na to celoživotní vzdělávání odpovídá asi i dnešním potřebám, ale určitě prostě potřebám těch budoucích generací, které třeba si tu školu vybírají dneska tady. A to je vlastně věc, která je úplně jako zastřešující, to je prostě nad tím. My reálně se musíme začít bavit, jako jestli řekneme celoživotní vzdělávání, tak se musíme bavit o tom, co je penzum všeobecného vzdělání, které by si měli v těch škol všichni odnést. To by možná vrhlo nějaké jiné světlo i na otázku maturity, možná bychom se bavili, jestli spíš nemá být třeba nějaké jednotné středoškolské minimum, abychom zajistili, že i ten učeň bude gramotný, že upřímně řečeno, jako my nemáme jako moc žádný pozorovatelný problémy s maturanty, ono je srovnatelný prostě třeba s těmi problémy, které jsou v učňovském segmentu, a budeme se muset bavit o tom, které odborné kvalifikace mají smysl prostě na úrovni navazující po základní školu a co reálně se stane třeba předmětem ne jako vysokoškolského studia v dnešním smyslu, ale nějakého postsekundárního a možná i vysokoškolského, a tím už to předám dál, že jenom abychom si řekli příklad, prostě automechanik v roce 2030-40 bude vlastně IT inženýr, pokud už to není dneska. Jo, nebo je to člověk, který někde něco klepe kladívkem a pak se auto znovu rozjede. Takže na tohle to se fakt musíme podívat čerstvýma očima, vystoupit z té struktury vlastně vytvořené na konci 19. století, která jako skvěle sloužila prostě dlouhý věk. Já děkuji za tohle. Moc poprosím další z vás, abyste se hodně zaměřili na to, co tam oceňujete. A budu moc ráda, když ještě tuhle tu myšlenku držíte do dalšího ještě kola, jako v tom, co tam chybí, protože já se obávám, že bude těch střípků nebo těch zásadnějších věcí víc, tak teď pojďme říci, co tam je to důležité, co se tam má uchovat. Tak, dobré odpoledne. Já musím říct, že jsem byla připravena odpovědět na otázky opačně formulované, co tam jako je nejproblematičnější z toho popsaného. Ale když teda pozitivně, tak pozitivně. Současně jsem zjistila, že tady v tom plénu mám takovou trošku výsadní pozici, protože jsem tady z pozice toho uživatele, toho vzdělávacího systému. Takže si můžu dovolit mít trochu i ten laický jazyk, přestože jsem profesně stížená. Co je důležité, mně se hrozně líbilo z hlediska prostě těch zákonných zástupců rodičů a těch dětí, protože pořád jsou to něčí děti, když jsou dospělí a chodí třeba na tu vysokou. Takže tady přesně popsán ten problém té neuvěřitelné rozdílnosti té kvality, protože opravdu rodič jako laik má obrovský problém se dneska vyznat v tom, která škola je kvalitní a co to jako vlastně znamená. Jestli je to ta škola, která opravdu zvládne všechno, anebo je to ta škola, o které se říká, že je dobrá, že má výborné výsledky a de facto si dělá přijímačky už i k základnímu vzdělávání do první třídy, nejenom třeba v průběhu nebo při přestupu. Jo, takže to je jedna věc. Opravdu pojmenovat tu kvalitu, aby bylo jasné, že kvalitou rozumíme toto, má to nějaké znaky a podle toho, aby vlastně i ti koncoví uživatelé s tím potom mohli pracovat. A druhá věc, která se na to navázala, a je to vlastně ten druhý strategický cíl, je ta rovnost, protože opravdu dneska nám se třeba stává naší organizaci, protože provozujeme i poradnu, že se rodiče stěhují z kraje do kraje a položí nám prostě dotaz, jakou kvalitní školu jim můžeme doporučit pro nějaké dítě někde. A z toho vlastně vyjde najevo, že se jednak obávají, aby to nebyla škola segregovaná, popřípadě nějaká jiná, ta jejich spádovka, a chtějí takzvaně tajné typy právě na ty výkonové školy, protože prostě všichni to máme v sobě, že dobrá škola je ta, kde se děti nejlépe dostávají potom na ty vyšší stupně a nejvíce se účastní různých soutěží a mají ty nejlepší průměry v těch ročníkových výstupech.
Takže pokud se zaměříme jenom prostě na tyhle ty dvě jednoduché věci, tak je zatím teda neuvěřitelně práce a osobně tím, že vlastně pracuji s tou rodičovskou komunitou, která je ale heterogenní. Opravdu jsou tam rodiče dětí od mentálního postižení až po rodiče dětí s mimořádným nadáním. Tak vlastně hlavně té obrovské mase uprostřed je potřeba vysvětlit, že kvalita neznamená jednička vždycky. A ještě v každé té škole, po každé jiné. Takže tolik asi. Tak já bych zcela jistě na začátku ráda ocenila celkové vyznění strategie a to, jak vlastně byl otevřený proces participace různých aktérů na její tvorbě. Zároveň bych si ještě hrozně moc přála možná při tvorbě těch implementačních plánů na princip participace myslet i ve vztahu k dětem samotným a nejenom třeba k těm dětem, které sdružuje Česká středoškolská unie, což jsou často děti právě z funkčního rodinného prostředí s velkými aspiracemi ve vlastním vzdělávacím vlastně procesu. Ale velmi hodnotné by mi přišlo zapojit i děti z různých dalších skupin, jako jsou třeba děti z učilišť, děti i mladšího školního věku, než jsou středoškoláci. Myslím, že v médiích proběhla celá řada velmi zajímavých sond do toho v poslední době, co si děti o vzdělávací soustavě myslí a co si přejí. A já bych byla moc vděčná, kdybychom právě na ten princip participace různých skupin dětí a mladých lidí v rámci tedy té návazné implementační části od začátku pamatovali. A kdybychom vlastně ta přání dětí a jejich reflexi a zpětnou vazbu brali hodně vážně. Jestli mohu říci, co oceňuji konkrétně na tom materiálu, tak zcela jistě ten apel na snižování vzdělávacích nerovností, zcela jistě apel na to, abychom skutečně spravedlivě a v rámci celé vzdělávací soustavy mysleli dostatečně na to a rozvíjeli vlastně dovednosti učitelů pracovat individuálně. Respektovat tempo a potřeby každého žáka v každé škole, v každé třídě. Velmi se mi líbí apel na rozvoj kompetencí učitelů pracovat s heterogenním žákovským kolektivem. Pak také apel na rozvoj dovedností učitelů hodnotit formativně, kontinuálně sledovat pokrok každého žáka. To jsou zcela jistě principy, které jsou velmi prospěšné a potřebné a já moc děkuju za to, že v tom materiálu jsou. Zároveň také, a to považuji za malou revoluci, velmi oceňuji to, že ten materiál se zmiňuje, zejména ve vztahu ke vzdělávacím nerovnostem, je o nutné mezioborové, nebo chcete-li multidisciplinární spolupráci, protože právě ještě zmiňované problematické regiony, jako je třeba Ústecký nebo Karlovarský, tak ty jsou zcela řešení potíží dětí, které vyrůstají v těchto regionech, nejenom ve vazbě na jejich vzdělávací úspěchy, ale na celkovou kvalitu jejich života, zcela jistě není řešitelné jenom skrze působnost jednoho rezortu, a sice rezortu školství, ale je skutečně závislé na kvalitní mezirezortní a potom na té úrovni lokální i mezioborové spolupráci těch dalších složek, jako je sociální, zdravotní, ale i ostatní. Děkuji taky moc zmínku o case managementu, neboli zmínku o tom, že je důležité řešit koordinovanost vlastně služeb v těch jednotlivých územích. Karlovarský, Ústecký region zcela jistě o tom víme všichni, jsou regiony postižené strukturální chudobou, jsou to regiony, kde jsou velké problémy v oblasti vlastně nedostupného sociálního bydlení pro rodiny v krizových situacích. Jsou to ale také regiony s návaznou logickou velkou mírou migrace rodin a dětí. A my máme nejrůznější data již řadu let, která zmiňují velké riziko neúspěchu dětí ve škole, rozvoje problémů v oblasti chování, v oblasti duševního zdraví, závislostí u těch dětí, které se příliš často musí stěhovat, migrují po různých ubytovnách a azylových domech, žijí v podstatě v permanentním stresu a nejistotě spolu se svými rodiči. A je zcela, myslím, zřejmé, že pokud děti nevyrůstají v prostředí stability, nemají naplněné základní vývojové potřeby, tak se jim prostě nemůže dařit ani v té oblasti vzdělávání. A já jsem ráda, že alespoň částečně tyto souvislosti tento dokument zmiňuje. Byla bych moc vděčná, kdybychom i v rámci těch návazných implementačních plánů tento nutný vlastně způsob přemýšlení v souvislostech jakoby nestratili ze zřetele.
Poslední poznámka. Moc bych si přála, abychom v těch návazných implementačních dokumentech také více artikulovali téma dětského duševního zdraví. A zcela zásadní role školy v tom, zdali děti budou vyrůstat v sebevědomé, emočně stabilní, psychosociálně kompetentní jedince, kteří mají zdravou sebedůvěru, nebojí se výzev, jsou na ně připraveni. A umí pracovat sami se sebou proto, aby dokázali dobře spolupracovat s ostatními a uspět nejenom v tom osobním, ale i pracovním životě. Role školy je v tomto velmi důležitá a možná by bylo skvělé, kdybychom alespoň v těch návazných dokumentech toto téma nějak specificky víc ve vztahu k roli školy podtrhli. My máme data jako ministerstvo zdravotnictví o tom, že nám skutečně přibývá dětí s velmi vážnými duševními problémy. Před 50 lety obvyklá doba, kdy se velká část populace potýkala s rozvojem depresí, byl 40. rok věku člověka. A nyní je tím průměrným rokem 14., kdy nám vlastně začíná více než 50% duševních onemocnění velmi vážného charakteru. A já si myslím, že toto téma, a máme tedy tu urgenci opřenou i o data, to bylo skvělé více rozpracovat v těch návazných dokumentech a tu roli školy v této péči o to dětské duševní zdraví označit jako naprosto zásadní. Děkuji. Jenom domnívám se, že k těm všem tématům se ještě vrátíme v té sekci, co tam chybí, takže uchovejte prosím myšlenky, ale poprosím dál v panelu, pan Jiránsko, co oceňujete na tom materiálu? Dobré odpoledne všem. Já bych chtěl na úvod říct, že my ředitelé družení v asociaci ten materiál velmi oceňujeme. Je to pro nás čtení, které nás naplňuje naději, takže se domníváme, že to je materiál velice dobrý. Stojí za to si ho přečíst, je to materiál hutný, kde jsme našli spoustu věcí, které nás potěšily. A protože nechci mluvit moc dlouho, tak bych tady chtěl zdůraznit dvě podstatné věci, které jsou stěžení. A to první, co jsem se tam dočetl, je proměna obsahu a způsobu vzdělávání. To je zcela zásadní věc. Předpokládáme, že se už přestane mluvit pouze o tom, co učit, ale že ruku v ruce s tím jde zároveň i jak učit. Že potrhávám obsah a způsob vzdělávání, velice potěšující formulace. A druhá věc, kterou my jako ředitelé škol dlouhodobě vidíme jako stěžení, je podpora ředitelů jako garantů kvalitní pedagogické práce. Český školský systém je založen na velice takovém samostatném působení škol. Školy jakožto právní subjekty mají v čele ředitele, který má poměrně velké kompetence, poměrně velké rozhodovací pravomoci a de facto je to stěžejní postava té školy a platí, jaký ten ředitel je, jaký to je manažer, jaký to je vizionář, jaký to je pedagogický lídr, tak také je taková škola. Čili my se domníváme, že je velice důležité, zvlášť v době, kdy o ředitelská místa není zájem, ředitele se těžko hledají, konkurzy jsou málo poptávané, tak je velice důležité ředitele podporovat. Děkuji. Dobrý den, tak já na hlavních směrech oceňuji nejvíc tu celkovou architekturu, to, že jsou to skutečně hlavní směry, to znamená za mě určitě tak, jak jsou formulovány strategické cíle oba, ale i tak, jak jsou popsány, nebo spíš formulovány, než popsány, protože možná bylo něco z toho v té druhé části, jak jsou formulovány strategické linie i specifické cíle, tak do té míry, do jaké se těmi věcmi zabývám, nebo tak bych na nich nic neměnil. Připadá mi zásadní, že ten strategický cíl, který vlastně se dotýká právě obsahu a způsobu vzdělávání, tak říká, že my připravujeme pracovní sílu pro trh práce, ale že vlastně poskytujeme rozvoj ve všech těch rolích, které jako lidé máme. A to bych byl opravdu upřímně rád, aby zůstalo zachováno takto. A z těch konkrétnějších věcí, tak v té linii právě obsahu a způsobu vzdělávání mi připadá důležité poselství toho materiálu, které se týká jednak vlastně hledání shody na těch klíčových kompetencích, na tom, které kompetence pro ten život v 21. století jsou důležité. A nejen hledání shody, ale vlastně i provázání těch klíčových kompetencí s tím, co se učí, s očekávanými výstupy, protože to je zároveň vlastně, jak já to vnímám, velký deficit toho dosavadního RVP
A pokud by to šlo touhle cestou, že by se skutečně podařilo to kompetenční zaměření toho materiálu, nebo RVP předpokládané, provázat s očekávaným výstupy nějakou jasnou logickou cestou, tak to bude velký posun. Zároveň teda vlastně bylo by skvělé, kdyby se to podařilo víc propsat nejen do té hlavní architektury, ale i v jednotlivých obsahových částí toho materiálu, to bude asi řešit v těch dalších částech. A pak se ještě připojuju k tomu, že oceňuji ten dosavadní proces, teda otevřený vlastně sběru podnětů pro ten materiál, sběru podkladů, a vnímám to jako velkou příležitost, velkou výzvu, aby ten proces otevřený pokračoval. Připadá mi, že to bude ještě náročnější v té fázi, kdy už to nebude sběr podnětů, ale když bude vlastně o formulování strategie, formulování návrhů, tak tam to možná bude víc jistřit. Takže dobrý den i za mě. Je těžké hovořit po tolika všech řečnících, co ještě pomalu nebo vyšeno. Každopádně za nás pěšáky, realizátory vlastně toho vzdělávání přímo v terénu. Jednak oceňujem taky tu otevřenost. Oceňujem to, že se podařilo seskupit mnoho problémů, který vlastně trápí školství. To, co mě potěšilo, že se tam objevují i slova, která dávají naději na to, že se budeme věnovat, nebo nebojíme se přiznat, a budeme se věnovat i tomu, jak najít tu cestu. To znamená, oceňuji velmi slovo, který tam padá často, zlepšení komunikace, hledání a nastavení nějaký systémovosti v tom vzdělávacím systému. Je tam prostě přiznání si, že nám chybějí vlastně jak finance, to podfinancované, tak hlavně i personální, ty lidi nám chybějí. Já když viděl ty fůru cílů a představil jsem si pak tu realizaci, tak mě jenom se podím, co to bude peněz a bude to těch pedagogů potřeba novej. Takže já ocením to, že jsou tam jakési slovíčka, které jsou tam použitý, nejsou už tolik vidět v těch některých opatřeních, to bude tomu chybějícím, ale dává mi to naději na to, že se dostaneme i k tomu hledání té cesty, jak to pak realizovat. Děkuju za ta vstupní slova. Chcete na sebe jenom nějak krátce reagovat z toho, nebo souzníte s tím, co tady zaznělo? Takže můžeme takhle ten první blok uzavřít. Pojďme tady se přesunout, vy jste někteří to načali, že v tom dokumentu vám přece jenom, teď je otázka tady, jestli se budeme bavit o takto nahozených liních a směrech, anebo půjdeme asi spíše do obsahu toho samotného dokumentu, předpokládám. Tak co je to, a teď podívejme se na to tak, aby se nám nestalo to též, co s RVP, že budeme nafukovat a nafukovat a nafukovat strategii 2030, protože samotný ten obsah je dost rozsáhlý dnes, tak aby to splnilo to, co vy považujete za důležité a podstatné pro náš vzdělávací systém, tak co by se konkrétně, co nejvíce konkrétně mělo s tím textem ještě stát, co tam teda chybí, nebo jakým způsobem to zapracovat. Můžeme stejně, nebo jak budete. Ten dokument pokrývá vlastně několik oblastí, jakoby otázku výsledků vzdělávání, očekávání vzdělávání, jako takovou otázku vzdělávacích procesů ve smyslu pedagogických a potom otázku vlastně řízení toho systému. Já si myslím, že ta stránka vlastně v cílu vzdělávání o sám potřebuje vše je relativně jasná. U toho pedagogického aspektu mě ty hlavní směry přijdou, že jdou hodně ambiciózně, což se mi líbí, jako jednotlivci, ale kladl bych si otázku, zda to jsme schopni zařídit. Když si vezmeme teď historii těch 15 let, když si vezmeme jako reálně, že máme rámcový vzdělávací programy, s nimiž se doteď řada těch lidí ve školství nezžila, nepochopili to, neumí s tím pracovat, což není nutně jejich chyba, prostě to, jak to bylo zavedeno a tak dále, to nechme stranou. Tak podle mě by při tvorbě té strategie velmi teda realisticky mělo být zváženo, co jsme i v horizontu těch 10 let, což zase není tak dlouhá doba, byť to vypadá jako daleko, co jsme opravdu schopni dokázat. A otázka je v kontextu jako těch cílů týkajících se výsledků vzdělávání, jestli třeba krátkodobě není lepší něco dělat konzervativněji, ale s lepšími výsledky, než prostě
se příliš uvázat v nějaké revoluci způsobu výuky, jak se o tom hodně píše, že v těch článcích, co o té strategii vycházejí, která nemusí být podepřena těmi lidmi schopností zvládnout v tom velmi decentralizovaném systému potřebné investice a tak dále. Toto bych velmi zvažoval. A pak jako u otázky toho řízení systému, já si myslím, jsem to napsal v tom textu, na který jsem odkazoval, který myslí na stránce Eduinu, že vlastně by bylo fajn, kdyby ta strategie byla nejenom schválena vládou, což se rutině děje u strategie, kdyby to vlastně nějaká dohoda těch hlavních aktérů ve vzdělávání. Což by možná v něčem zase jako snížilo její ambicioznost, a podle mě by bylo dobrý, že je řada opatření, které můžou vlastně udělat, pokud nepřistoupíme k legislativní změně, což si moc neumím představit, a tu ambici tam teda nečtu, jo, a myslím si, že není. Myslím si, že není, a otázka, jestli byla možná, jo, za dané konstelace politické scény. Tak vlastně by bylo dobré si říct, některé věci jsou v gesci krajů, obcí, zřizovatelů, a je potřeba se s nima domluvit, co jsou připraveni, na co třeba dají nějaký díl vlastního financování. A pak tomu ještě řeknu jednu poznámku. Čtu tam je jeden odstavec, kde se ten text trochu jako raduje, že ústavní soud umožňuje regulovat ty soukromé školy, které by neměly být, že tam chodí děti z těch bohatších rodin, pak chybí na těch základkách druhého stupně. Já si myslím, že jako samozřejmě problém, který zatím stojí, je jasný nám všem, ale že bychom se možná na soukromé školství mohli i dívat jako na nositele inovací a nějaké diverzity, a že vlastně potom jako základní otázka, až se bude bavit o té strategii a třeba i o představách, o těch metodách výuky a tom, jak to má vypadat ve škole, základní otázka je, co je ten společný jmenovatel, na kterém se pak společnost jako vůbec politicky shodne, a kde už ty odlišné životní strategie a představy jsou prostě neslučitelné. A myslím si, že ambicí nemůže být jako úplně jednotná škola. Že to vlastně nebudou chtít lidi. Jo, fakt jako ty životní představy jsou hodně různý. Musíme zajistit, aby každé dítě se dostalo na nějaký úroveň funkční gramotnosti, mělo stejné šance v životě, a musíme respektovat, že fakt jako lidi budou mít velmi různé představy o tom, jak má vypadat to klima ve škole, jak má být organizovaná výuka. A tohle to bude velmi těžká debata. Já tam čtu takový jako v těm soukromým školám, prostě to je vnímaný spíš negativně. Myslím si, že je to chyba. Protože třeba, a říkal jsem, jo, výsledky vzdělávání v některých regionech se blíží rozvojovým zemím, a víme ze zkušeností rozvojových zemí, že soukromé školství umí daleko efektivněji a rychleji než stát vlastně zorganizovat inovace, které to můžou vytáhnout nahoru. Což je pak možný různými cestami podporovat třeba z hlediska krajů a obcí. Tak, z publika. Poprosím možná, jestli někdo z panelistů nechce reagovat na to, co řekl pan Nantl, tak možná rovnou. Já jsem si říkala, že jsem slyšela pana Nantla, že tak jako zase volně kvazilecky navážu, co mě tam chybělo v té strategii. V podstatě alespoň takové opatrné přiznání, že pokud některé kroky, nebo prostě ty kroky, které povedou k naplnění těch minimálně těch dvou strategických cílů po těch čtyřech liních, tak si asi v některých věcech vyžádají změnu zákonu. A ty návrhy a vlastně ten důvod, proč se to bude dělat, nebude populární, nebude se to líbit většině voličů, protože prostě té většiny je vždycky nejvíc. A bude se tam hodně muset vysvětlovat, proč se musí nastavit ta pravidla jinak, protože když byla nastavena obecněji, docházelo k situacím, například v případě spádovosti, že se to právě zneužívalo k tomu, aby opravdu docházelo ke vzniku segregovaných škol. Ty věci jsou zdokumentované, otevřeně to prezentuje, má to na svých stránkách Člověk v tísni, má tam i popsané ty strategie zřizovatelů, která vlastně de facto zajistit tu rozdílnost těch škol. Potom, co mi tam chybí? Možná to tam chybí z toho důvodu, že to byl materiál tvořen hodně v pedagogickém prostředí a pro pedagogické prostředí. Tím, že je tam kladen důraz na práci učitelů, kteří jsou vlastně nositeli té změny v tom terénu,
tak ale pak si budeme muset přiznat, že je potřeba a že už ten tlak dneska je, aby se výrazně změnil způsob práce většiny škol, tak jak to dokumentuje Česká školní inspekce, že opravdu tam stačí zavést, a zase jsou to některé soukromé školy jako zdroj inovací, které už ve svých školních vzdělávacích programech mají třeba víceúrovňovou výuku. Jo, mají nějaký období a ty děti postupně, podle náročnosti, jak se každé cítí, se prostě dostanou v tom úseku časovém na nějakou tu úroveň, ale každému to trvá jinak, jinak dlouho, někdo se zasekne dole a pak rychle vyběhne nahoru, někdo vyběhne nahoru a pak si tam se trvá. Je to v průběhu jednoho školního roku, prostě nebývá to u těch soukromých škol, které to třeba takhle mají, tak to nebývá problém. A co je tam, já jsem si udělal takovou představu, nebo mám zkušenost i s tím tématem, protože říkám, jsme rodiče za inkluzi, máme to opravdu od Šumavy k Tatrám, od těch dětí s mentálním postižením bez ohledu na stupeň, až po děti mimořádně nadané, ať už s nějakou další potřebou nebo ne. Je tam nesprávně, a je mi to líto, že to je neustále takto jako v podstatě zneužíváno to téma, je tam upozorňováno na to, že víceletá gymnázia jsou pro mimořádně nadané děti. Tak upozorňuji opravdu, a to by bylo dobrý, pak třeba i pane řediteli, jestli to můžeme tak nějak, já vám co třeba i sepíšu a pošlu. Víceletá gymnázia primárně nefungují pro mimořádně nadané děti. Samozřejmě najdete i na těchto gymnáziích, i na těch kratších, i na těch čtyřletých děti, které opravdu jsou mimořádně nadané. To není ten problém. Víceletá gymnázia primárně slouží prostě pro ty děti výkonové, ty děti chytré, které opravdu nejsou schopny a nikdy, i když projdou pedagogicko-psychologickým vyšetřením na mimořádné nadání, tak prostě nejsou zhledány jako mimořádně nadané. Takže to je opravdu omyl, ale nepracuje, není to jenom omyl, který by byl jenom tady, ten omyl je prostě zažitý ve veřejnosti, kdo má samé jedničky, je bezproblémový, má hodně kroužků, ten je určitě nadaný. Naopak dítě, které neustále něco komentuje, pořád někde něco hledá, pátrá, zapomíná, je to prostě podivín, nebo si jde prostě svými cestami. Standardně můžete slychat potom, když to dítě přivedete prostě do společnosti, kde jsou pedagogové, tak oni říkou, no to dítě je výborné, ale ve třídě bych ho fakt nechtěl. Jo. Takže tady tohle je záměna. A v podstatě tohle byly asi tři takové věci, které mě tam napadly. Říkám, částečně jsem profesně stížená, takže mě tam napadly hlavně ty nepedagogické věci. Tak já si možná dovolím jenom velmi stručné komentáře a pak ještě, než se vyjádří kolegové, já se vyjádřím dál. Co se týká těch víceletých gymnázií, to téma tam je poměrně silně akcentováno ve vztahu k socioekonomickému statutu dětí a rodičů zejména. Kteří dávají své děti na víceleté gymnázia. A myslím si, že tento dokument poměrně jaksi odvážně české prostředí pojmenovává ten problém víceletých gymnázií jako doopravdy jako strukturální a do značné míry jako deformující selektivitu nebo posilující selektivitu v českém vzdělávacím systému. Jo? Ten problém tam je jako pojmenován a to bude přesně to téma, například kdybychom s tím chtěli něco dělat, na co bude potřeba najít tu politickou, širokou politickou podporu. Jo? A je to, a bude to nesmírně obtížné. Jo? Protože to je to typické téma, když se vrátím k původní, jak si třeba připomínce pana ředitele Nantla ve vztahu k té struktuře vzdělávací soustavy, jo, to je vlastně ono, jestli teda víceletá gymnázia, ano, jestli osmiletá, šestiletá nebo vůbec ne. A tohleto, ta debata bude zcela jistě před námi. To, co já můžu říct, je, že zatím nám k této pasáži strategie nepřišla žádná kritická připomínka ve vztahu k tomu, že ty víceletá gymnázia dnes jak fungují, tak fungují dobře a nešahejte na ně. Jo? Takže v tomto smyslu já jaksi zatím věřím, že ta zpráva zní tak, že ten problém víceletých gymnázií jsme pojmenovali dobře. Tak tolik zatím průběžný komentář. Děkuji moc krát. Já teď jenom přemýšlím, z které strany to ještě vzít, protože to téma je opravdu obrovský a mnohovrstevnatý. Možná to, co bych si ještě přála jakoby více v té strategii nebo v těch návazných dokumentech akcentovat, tak to je nějaká
nutná proměna paradigmatu, k čemu vlastně celé to vzdělávání má být. A možná i nějaká větší akcentace témat, jako je kultura školy, jako jsou hodnoty, na kterých kultura školy má stát, jako je možná větší respekt skutečně ke každému dítěti, které do té školní vzdělávací soustavy přichází, a zase podpora, cílená podpora participace dětí na jejich vlastním vzdělávání. To jsou možná určité principy, které bych si moc přála, aby ještě více vystupovaly nejenom ze strategie, ale i právě z těch návazných implementačních dokumentů. Kdy si trochu říci, že má velký smysl bavit se o jakémsi možná standardu nebo společném základu kvality všech škol, protože ty základní potřeby mají všechny děti stejné, jak vyplývá z mnoha psychologických poznatků. Všechny děti se potřebují cítit v bezpečí, všechny děti potřebují vstřícnou atmosféru a pozitivní konstruktivní přístup. Všechny děti mrzí, pokud se velmi brzo dozví, že jsou nějakým způsobem horší než ti ostatní, což je riziko klasického známkování, na které nás opět upozorňuje celá řada vědeckých studií. Všechny děti potřebují cítit, že jsou úspěšné, že vzdělávání je smysluplné, že toho zažívají radost. A všechny děti potřebují dostávat podporu, když si v něčem nevěří, když si s něčím neví rady, když jsou v něčem bezradné. Nikoliv trest za to, že se jim něco nedaří. Takže i to téma práce s chybou je za mě vlastně strašně důležité a souvisí s tou proměnou paradigmatu a možná i samotné kultury celé té vzdělávací soustavy. Já bych si hrozně přála, abychom cíleně pracovali na proměně tohoto paradigmatu, tak aby i učitelé vlastně zažívali podporu, těšili se do práce, měli k dispozici funkční tým, s kterým mohou spolupracovat a radit se v různých složitých otázkách. A aby se jejich nadřízení zajímali o to, jak se v práci cítí a jestli někde nepotřebují nějakou další pomoc, ať už uvnitř školy nebo třeba návaznou. A zároveň to samé bych samozřejmě přála ředitelům, protože si myslím, že to je strašně těžká a komplexní role. A i o jejich duševní zdraví a různé podpory, které potřebují, se máme zajímat a máme na to myslet. Což částečně ten dokument nastínuje. Jsem za to ráda. Ano. Já bych se chtěla zeptat na to, co by bylo potřeba s tím dokumentem udělat. Asi pochopila jsem to tak, že dneska z tohoto, ta změna toho paradigmatu takhle výrazně ještě nečiší. Tak jako nakolik zásadní změna by to měla být a na jaký úrovni, aby takovýhle otisk byl? Tak já si myslím, že máme vlastně skvělou příležitost při tvorbě těch následných praktických implementačních dokumentů vlastně tuto bázi vzít jako podstatnou a vlastně na základě ní začít vymýšlet ta konkrétní opatření. Mně se zdá, že pokud každé opatření budeme vlastně a jeho vhodnost nebo efektivitu poměřovat nejenom jako finanční třeba nákladovosti, ale právě i budeme u toho myslet na to, jestli to vede skutečně to dané konkrétní opatření k posílení nějaké individualizace, diferenciace, ve smyslu tedy diferenciace toho, že každé dítě se může vzdělávat svým tempem, svým způsobem, učitel je schopen na to reagovat svým výukou, svým přístupem. Jestli každé to opatření vede k určitému well-beingu, prospěchu, rozvoji potenciálu každého dítěte, tak věřím, že nemůžeme šlápnout vedla. A nemyslím si, že je pozdě. Myslím si, že teď je dobrý čas. Možná toto do té debaty ještě více vtahnout, tuto úroveň přemýšlení. Protože teď teprve vlastně budeme definovat ta konkrétní opatření, která mají naplnit ty strategické linie. Já jenom jestli to může rozumím, asi je to na další debatu ještě někde jinde, ale v zásadě posílit ta východiska jako do úvodu té strategie, je to tak? Já bych za to plédovala a určitě to je na další a zevrubnější debatu, ale věřím, že k ní bude prostor právě při přípravě těch implementačních dokumentů. Tak, děkuji. Já velice děkuji panu Nantlovi za to, co řekl, byl velmi z duše, ten to řekl perfektně, takže já doplním jenom dvě drobnosti, které cítím, že by tady měly zaznít. První věc je asi tak, školství je ve velké krizi, ale podle mého názoru jeden segment je úplně největší, a to je učňovské školství. To je věc, která se prostě hledá, neví se co s tím. Žáci, kteří tam chodí, jsou společně ostrakizováni, protože jsou občince pomalu s tou nadrátkou a je to na dlouhé povídání.
A úplně si nejsem jistý, jestli ředitel učňovské nebo řemeslné školy, který ten materiál bude číst, tak který nemá lidi, nebo tam má nekvalitní lidi, nemá žádné, nebo minimum studentů, neustále se mu hrozí zavřením a tak dále, tak jestli v tom materiálu zrovna najde nějaké vize, které by ho potěšily, nebo jestli tam je řešení pro to, co s těmito školami bude, to je první věc. A druhá věc, mě na tom materiálu maličko vadí, že více než diplomaticky přistupuje k celoplošnému jednotnému testování. Já se domnívám, že to je věc, která se neúplně osvědčila a že ten materiál tam nečerpá ani možná ze všech dat, které o tom máme, takže si myslím, že tam má jednoznačně zaznít, že to není pozitivní věc. Tak já z trošičku jiného úhlu pohledu, mně asi nejvíc chybí, že ty obecné teze, které myslím, že jsme tady všichni říkali, jako že s nimi souzníme, tak se z mého pohledu v některých těch částech toho materiálu vlastně nepromítly do toho obsahu, do těch konkrétnějších návrhů potom, nebo promítly nedostatečně, řekněme, někde si to možná i protiřečí. A mluvím teď zejména o těch částech, které se týkají obsahu vzdělávání a zejména teda o té příloze 8, ten kompetenční rámec, kterou já osobně považuji za nejslabší část toho materiálu. A možná to jenom budu ilustrovat jako na některých příkladech, nebo co tím mám na mysli. Začnu od tohohle toho, jako jiný strategický materiál, který má také vlastně ten letopočet 2030, do svého názvu strategický rámec Česká republika 2030, vlastně říká, že potřebujeme připravovat, vlastně podobnými slovy říká toho aktivního pracovníka, občana, osobu v osobním životě, a že ty největší výzvy jsou vlastně umět reagovat a ovlivňovat změny v tom komplexním světě okolo nás, v tom světě, který je provázaný ekonomicky, technicky, ekologicky, společensky a provázaný mezi tím vlastně pohledy navzájem. A to ten materiál vlastně úplně v těch textových částech neobráží, protože on pracuje s tím, jako to, že je nutné reagovat na změnu, říká, ale tu změnu popisuje převážně z hledisek technologických. A jsem přesvědčen, že stejně závažná hlediska jsou hlediska demografická, například určitě hlediska environmentální, klimatická změna. Myslím, že jsou to věci, které se stejně promítají v prostoru České republiky, jako ty změny technologické. A v tomhle ten materiál by měl být od východisek vlastně přes ty úvahy o klíčových kompetencích obsahu vzdělávání vyváženější. Tak to je vlastně jeden aspekt té připomínky, kde se mi vlastně ta skvělá celková architektura nepromítá do toho obsahu. A pak teda v návrzích k revizním RVP, tam vidím také nějaké deficity, ten v podstatě trochu to vyznívá, navádí, nebo svádí, možná i navádí k tomu, že ty revize RVP se dají provést tak, že vezmeme předmětová kurikula jednotlivých ustálených vzdělávacích oborů, oblastí, předmětů a každé to program vezmeme a prostě proškrtáme ho z 50% a to, co poté zbyde, tak to budeme o to více procvičovat ty poznatky a vlastně ten uvolněný prostor využijeme na to, že sice tam bude méně poznatků, ale ty budou o to lépe procvičeny. A to mi připadá jako velmi problematické východisko, pokud by to takhle bylo interpretováno, nebo z toho materiálu bylo vybráno tohle, protože jsem hluboce přesvědčen, že ta revize musí začít právě od té úvahy, co jsou ty klíčové cíle vzdělávání, co jsou ty klíčové kompetence, gramotnosti a od toho je třeba odvozovat, co je ten obsah. A ten obsah nepochybně bude směřovat ne k procvičování omezenějšího množství poznatků, ale vlastně k rozvíjení schopností zvládat různé procesy, zvládat ty změny, které se dějí okolo nás. Takže tahle ta dikce, tam, kde to zaznívá, mě to prostě v tom materiálu trošičku trápí. No a vlastně zmínil jsem tu přílohu o těch klíčových kompetencích, která je, já bych řekl, že je nevyvážená vertikálně i horizontálně. Vertikálně v tom smyslu, že sice hlásí se tomu evropskému referenčnímu rámci klíčových kompetencí, což je jistě sada, ze které se dá vycházet, která se možná dá i převzít, ale pak vlastně v tom textu, u některých jsou tam dva odstavce, u některých tam není ani zmínka, žádná ilustrace a i vertikálně je to myslím jako nevyvážené, že tam jsou někdy velké konkrétnosti a někdy to jde vlastně až po to, že tam nějaká významná oblast toho, co bychom měli umět, znát, dokázat, není. Tak to je asi všechno zatím. Děkuji, a co ještě nezaznělo.
Já si vzpomínám, kdy se vlastně začínala, že je to vidět na materiálu nebo něco do skladu, že to dělají pedagogové, a já bych dodal nejen pedagogové, ale i aktivní lidi, který zajímá změna v tom vzdělávání. Já když se kouknu do pléna, tak zase vidím většinu tváří, s kterýma se potkávám v posledních 15 let, co ve vzdělávání jsem v oblasti zřizovatele. A mě tam chybí jednak ta cesta, to už jsem zmiňoval, jakoby, jak to budeme realizovat, protože samozřejmě ty aktivní, na tom se myslím, oni ty aktivní ředitelé a aktivní lidi, oni se v té škole sami nějak zařídějí, oni se to dovedou tam prosadit, takže ta cesta. A mě pak tam schází i jak prostě aktivovat ty ostatní. Jo? Ono je to hrozně fajn prostě, že si tam naplánujeme, že bude nějaký lídr, ředitel a všichni přiběhnou zase jenom ty aktivní, kteří s ním chtějí sdílet a vyměňovat si informaci. A já prostě, bohužel většina škol je, a teď nechci říct, že z jakého důvodu, jo? To jsou různý důvody, ať jsou vyhořelí, ať jsou unavený, ať nemají ty učitele, jo, ale tam chybí prostě opravdu ta aktivizace toho zbytku, jo, přitáhnout ty lidi prostě a přitáhnout aktivovat ty školy, které opravdu jsou zakopané někde v tom zákopě, takže mimo té cesty ta aktivizace a pak teda mi tam scházela, protože ono je fajn všechno nastartovat, ale to udržení, ochrana a udržení, protože najít tu cestu, jak pak tu školu ochránit před nějakým politickým vlivem, protože jakýkoliv rozhodnutí, jakýkoliv výměna ředitele nebo změna pak způsobí velmi rychlý návrat té školy někam a těch pedagogů někam zpátky. A není to teda pak už jenom těch ředitelích o těch školách, ale to i o těch zřizovatelích. Tam je to možná ještě ve větším tlaku, jak to někdy cítíme. Děkuji. Možná ještě nějaké krátké reakce? Tak krátko, já jsem byla krátká a spojím. Tady zazněly témata učňovského školství a víceletých gymnázií, což teda vlastně jsou jako dvě strany v podstatě stejného problému, který se váže k tomu, co já jsem zkoušel pojmenovat na začátku. To znamená, že my opravdu máme vzdělávací systém strukturovaný s nějakou představou, která vlastně už neodpovídá realitě. Vlastně máme segment maturitní a nematuritní, ten maturitní je nějak ještě členěný na všeobecný a odborný, nicméně s představou, že vlastně ty gymnázia jsou určeny pro ty, kdo půjdou pro nějaké akademické studium, ti odborní maturanti půjdou někam do praxe, ti učni teda taky spíš jako do manuální praxe. Jako drobný problém v uvozovkách je samozřejmě v tom, že takhle není. Že víme, že vlastně na vysoké školy míří nejenom jako všichni maturanti, ale prakticky všichni z gymnázií, ale prakticky všichni maturanti z těch středních odborných škol a že je vlastně jako velmi malá korelace mezi tím, co studují na té střední odborné škole, co pak studují na vysoké, což by mělo vyvolat tam taky, mě postrádám jak z hlediska analýzy toho, v jaké míře vůbec jako výdaje na ten systém jsou efektivní. No je prostě někdo chodí na specializovanou školu typu průmyslovky nebo zdravotní školy a pak jde studovat sociologii, na což není ale dobře připraven, takže tam pak selže a jde studovat něco jiného, tak si myslím, třeba jako z hlediska státu by dávala smysl analýza, vlastně co jsou kumulované náklady toho, že opravdu jako ti lidi studují ne na sebe, ale nějak jako navazující témata a vlastně často se lžou. A jako u toho učňovského školství zase ten problém taky jasný, prostě jenom malá nebo menší část toho jsou řemesla. To znamená, jako poptávka po tom, aby bylo hodně učňovských škol, politicky je takže nepotřebujeme řemeslníky, ale už nevedeme diskuzi o tom, že vlastně typicky tam se stojí nějaký prodavačka, kuchařka nebo něco takového, což reálně asi prostě specializovaný studium toho typu nepotřebuje. To dává smysl opravdu těch řemesel založených na zručnosti od těch 15 let nebo co nejdřív ti lidi se potřebují k tomu trénovat. A významná část učňovského školství je vlastně skryté, nepříliš kvalitní nematuritní školství, že jsme se nějak jako pojmenovali nějakým objektivním termínem, což zase je hrozně drahý. A my nedotáhneme ty lidi, kteří pak budou dělat něco jiného, třeba že prodavačka, veliký učňovský obor, je nejrychleji mizející povolání v Evropě i v České republice. Takže my jako vyrábíme lidi, kteří pak nebudou mít vlastně žádnou kvalifikaci všeobecnou ani profesní a bude to celý hrozně drahý. Tyhle ty otázky bychom si měli položit a pojďme jako základní otázka z toho plynoucí je, jak reagovat na to, že reálně potřebná doba všeobecného vzdělávání při prodlužování života populace se prodlužuje
A že ve skutečnosti prostě ta vzdělávací aspirace je buď vysoká škola nebo nějaká forma jako řemeslného profesního vzdělávání, která nenutně bude mít podobu toho klasického učňovského školství a bude třeba nějaký kratší kurz navazující na lepší všeobecné vzdělávání, někdy v budoucnu. A zároveň si musíme říct, že toto samozřejmě se nestane do roku 2030, že tu debatu jsme ani nezačali, to je důležité říct jako pro uklidnění těch škol a veřejnosti, prostě nebudou zrušeny už nějaký příští rok a průmyslové školy a tak dál, a že dlouhodobě ten systém je buď neudržitelný, anebo to bude hrozně drahý. Že prostě budeme lít peníze a ti lidi stejně nakonec budou migrovat. Jenom řeknu příklad, jo? Prostě v roce 2012 nebo 2013 jsme zjistili, když jsme zintegrovali školskou statistiku ze tří různých zdrojů dat, tak jsme zjistili, že do prvního ročníku středních škol vstupuje 116% populačního ročníku. Kladli otázku, čím to je, překonáváme plán. Samozřejmě se ukáže, ti lidé tam migrují z nematuritního oboru na maturitní, z negymnazijní na gymnazijní, prodlužuje se doba maturity prostě ke 20 letům a dál prostě řekněme se, je to prostě drahý a neefektivní systém, který vlastně vyhovuje té kolektivní preferenci, aby to bylo jako kdysi, ale nevyhovuje reálně individuálním preferencím lidí, kteří tím procházejí, oni se prostě chovají jinak. Se musí v nějaký moment sloučit. A otázka, co s tím směrem k tomu dokumentu? No tak já myslím, že ta odpověď byla... Takhle, souhlasím s tou poznámkou, co říká pan ředitel Jirásko, že ani mně jako nepřijde šťastný, že ta expertní skupina se tam pak pustila do nějaké té přílohy, jako s rámcem pro RVPčka, protože to je úplně jiná diskuze, já jsem připravená proběhnout nějakým způsobem, to prostě jiný žánr, ale ta odpověď na otázku Sylvie je prostě národní kvalifikační rámec. Po čemž teda volala strategie 2020, že to má být uděláno, než bude dělána revize RVP, bychom si měli říct do budoucna, co očekáváme od jednotlivých úrovní vzdělávacího systému a jaké tam mají být proporce. A to samozřejmě jako hrozně těžká debata společensky, jo? Česká společnost na to není připravená, ale podle mě, jestli jako má mít nějaká zastřešující třeba strategie na dekádu smysl, tak je to tenhle. Že to reálně prostě reaguje na nějaký trend, který se děje ve světě, všude, i u nás. Jo? Prostě Národní ústav pro vzdělávání má ty data, jak budou mizet ty povolání a tak dále. Takže prostě je reálný podklad to udělat, abychom nedělali divný rozhodnutí. Jako, jenom zase řeknu anekdoticky, pamatuju, jak jelo ministerstvo zachraňovat jednu specializovanou unikátní odbornou školu, jel tam Indra, já mu říkám, Indro, je to dobrý, ale naše data říkají, že to je třetí nejrychleji mizející povolání v Evropě i u nás, tak je otázka, jestli to zachraňovat máme. Asi teď je čas, abyste na to zareagoval vy, pane Barele, na to, co jste slyšel teď. Tak já si dovolím zareagovat na čas a případně budu pak odpovídat ještě dále. Co se týká té přílohy toho dokumentu, tak to vnímejte jako výstup z jedné pracovní skupiny, která se podílela na tvorbě strategie a je to, řekl bych, jejich vstup a využití té práce, kterou odvedli pro tu navazující debatu o revizi rámcových vzdělávacích programů. Pak tady byla ta zmínka o tom učňovském školství a já musím za sebe říct, že tu připomínku vnímám jako relevantní. Ta debata nás bezesporu čeká a to, co bude těžké, je říct, jak by ten budoucí systém měl vlastně vypadat. Jo, to je podle mě mnohem těžší debata vlastně než o víceletých gymnázií, které to je vyložené jako to je poměrně jasně ohraničené téma, ale ta budoucnost učňovského školství je velké téma a nemám pocit, že by se v českém prostředí ta debata o té struktuře toho učňovského školství v posledních letech odehrávala a když jsme tu, řekl bych, ten dokument představovali sociálním partnerům nebo dalším školským asociacím, tak to v tom terénu jakoby nezaznívalo. Na druhou stranu rozumím, že ředitel si neřekne, zrušte mi moji učňovskou školu, to je jako jasné, ale vnímám tuhle tu připomínku jako plně relevantní. Pak tady byla zmínka o využití potenciálu soukromých škol jako center inovací, tak zcela jistě to platí u části soukromých škol,
A my se o těch inovacích ve vzdělávání bavíme, nebo je tam speciální podkapitola právě věnovaná inovacím ve vzdělávání a o tom, že jsou potřeba a měly by vznikat tzv. Ideální model nějaké ohniskové školy pozitivní deviace, který se bude šířit ta dobrá praxe do dalších škol a tak dál. A samozřejmě při těch debatách jsme vnímali, že na části soukromých škol doopravdy ty inovace probíhají a může to být let, kde pro ty veřejné školy inspirující. Tak tolik první blok reakcí. Já jenom jako velmi krátko, tady neuzurpuju, jenom jako ta otázka, co s tím učňovským školstvím, podle mě jako řešení jedno možný, který možná není zase tak jako neproveditelný, je zredukovat to opravdu na reální řemeslo. A pak si položit otázku, co teda s těma, kdo jako se nepřipojí, protože to potřebujeme, jo? To myslím jako v ta diskuze někdy vyhrocená, jo? Jestli potřebujeme genderového prostě nějakého specialistu nebo instalatéra. Prostě potřebujeme instalatéry jako zedníky, ale vykonavatele všech těchto profesí, to je jasný. Ale to jako zároveň je jasný, že to nejsou všichni ti lidi, co jsou na těch učňácích, prostě toto nestudujou, to je taky prokazatelný. A otázka je samozřejmě, co oni by jaký studovat mohli, jo? To je jak přichází připravit základní školy, jak se s nimi pracuje. A to je možná výzva pro oživení nebo vytvoření nějakého segmentu, který by byl jako pracovně a jako notace toho pojmu praktický, tady není dobrá jako v Česku, ale řekl jako praktická prostě střední všeobecná škola. Ono nejméně teda úspěšný segment středního školství v Česku bylo liceum, že jo, což moc se neosvědčilo ve smyslu zájmu a když jsme se zabývali tím proč, a já jsem měl hypotézu, že to je tím, že se to blbě jmenuje. Že kdyby se to jmenovalo praktické gymnázium, tak tam prostě budou mířit davy. Že to liceum zní ještě akademičtěji než to gymnázium, ale něco takového možná je odpověď jako na alternativu ty prodavačky a to prostě jako slušné všeobecné vzdělání pro lidi, kteří nebudou pokračovat ve vysokoškolském studiu, ale budou dělat všechno možné a my neumíme úplně jako předvídat co, a oni taky ne, ale hlavně potřebujeme dotáhnout na nějakou úroveň, aby byli schopni se efektivně a relativně levně přeškolit. Ještě jedna reakce z panelu a už vidím netrpělivé publikum. Jenom taková strašně krátká. Já bych si jenom hrozně přála, aby pokud do budoucna nějací mladí lidé si vyberou ten učňovský obor, tak aby to opravdu byla jejich svobodná volba a ne třeba jako jediná alternativa, která jim zůstane po té, co se právě v rámci toho základního vzdělávání dozví o tom, že jakoby navíc nemají nebo zažívají jeden úspěch za druhým, nikoliv však častokrát vlastní vinou. A já se obávám, že právě dneska na těch učňovských školách končí velké množství dětí, které do té školy přišly buď již s určitou psychosociální zátěží, rodinnou zátěží. A ta škola vlastně nebyla schopná nebo ochotná někdy, moc se za to omlouvám, ale myslím, že je to i o určitých postojích a chuti hledat cesty. A nebo spíše tedy té pozornosti zaměřené na problémy a deficity. Ta škola prostě nebyla schopná to dítě nějakým způsobem efektivně podpořit, tak aby ta vstupní zátěž neeliminovala ty vzdělávací možnosti a nějaký potenciální budoucí úspěch. A druhá otázka, ale myslím, že také velmi důležitá, tak je skutečně zase to klima, atmosféra na těchto školách, způsob jednání, zacházení s dětmi a samozřejmě i kvalita výuky, nějaká vazba na reálný život. My jsme zase v médiích měli díky Tomáši Frstkovi možnost slyšet hlas dětí z učilišť, který vlastně zněl v tom smyslu, že řada dětí na učilištích zažívá ponižování, nezažívají respekt od svých učitelů, nemají pocit možnosti skutečné partnerské spolupráce na svém vlastním vzdělávání, chybí jim vazba na skutečný život a necítí vlastně se být někým, kdo může být úspěšný v životě a kdo má nějakou zásadní hodnotu a přínos pro společnost. A to je, myslím, velmi rizikové i s ohledem na to, že máme data o tom, jak potom na základě této nízké sebehodnoty tyto děti a mladí lidé volí třeba ve volbách a jak věří vůbec ve státní politiku. A myslím si, že toto souvisí s nějakou úrovní pak demokracie a s
nějakou úrovni občanské angažovanosti takových lidí na tom, co se v naší společnosti děje a případně i s určitým rizikem nějaké radikalizace a postojů, které jsou spíše nebezpečné. Ale myslím, že to hodně začíná na tom začátku, na vstupu do školy a na tom, jestli jsem zde měl šanci zažít úspěch, podporu a nebo nikoliv. Děkuji. Tak, děkuji. Jenom ještě se tam nějaká reakce z vaší strany na tohle? Necháme už publikum, dobře? Že od toho učiva, od těch znalostí se dále máme ještě přesouvat těm kompetencím. Já pevně věřím, že v tom okamžiku budou skutečně ti nejlepší, rovná se prostě ty nadaní. Jo? Já jenom, abyste si tohle z toho vyjasnili. Děkuji. Máme trošku technický problém, ale reakce? Tak to je asi možná přesně ono, jako to, že někdo nějaký vlohy má nebo nemá, nutně neznamená, že na nějaké škále musí být nejlepší. Tam jde o ten proces a prostě znova to, co jsem říkala, to, že děti mimořádně nadané netvoří prostě většinovou klientelu nebo prostě to procento aspoň těch identifikovaných vlastně neodchází vůbec na ty víceletá gymnázia, naopak zůstávají na těch základkách a pokud někam přestupují na druhém stupni, tak přestupují na ty školy, které vlastně jsou schopny uspůsobit jim to vzdělávání, tak jak oni vlastně mají ty potřeby. Takže opravdu to není o tom, že se to nadání projeví. Ono se prostě neprojeví. To je o něčem jiném, taková ta představa, že pokud něco umím, pokud mám nějaké vlohy, tak se nutně musím projevit už v průběhu základní školy. Tak ta je, prostě ono se třeba ta odlišnost těch dětí špatně jmenuje. Třeba tomu neříkejme prostě mimořádné nadání, protože je to vnímáno jako něco strašně pozitivního, něco dobrého, něco, co je hodné závisti. Ale opravdu, kdo to zná, kdo s tím třeba z pedagogů pracuje, tak opravdu říká, že to jsou danajské dary nejenom jako pro ty děti, ale vlastně mnohdy i pro ty rodiny. A pokud pedagogové opravdu nejsou ochotní a nemají tu vůli vlastně pracovat i sami na sobě, aby vlastně mohli vzdělávat ty děti, tak to tak není. A ty víceleté gymply opravdu, a je to zase statistický problém Prahy, slouží hlavně teda tam, kde ty děti jsou silné, výkonové, jsou to ty formálně bystré, opravdu ti jedničkáři, plus v kombinaci s tím socioekonomickým statusem, protože pokud takový jedničkář bude někde na maloměstě, kde takovýto vzdělávací program nebude ani dostupný a ještě prostě ta vzdělanostní úroveň té rodiny bude vyučený nebo maximálně s maturitou na nějaké střední odborné škole, tak tihle rodiče vlastně nebudou primárně se snažit usilovat o to, aby dítě odešlo někam už prostě v těch 10 nebo v těch 13 letech. Tak a zase to vztahujeme k tomu dokumentu, jestli můžu dovolit, protože si vás takhle Já myslím, že ten status je základní, jo. Si pojmenujeme prostě, jak to všichni víme, že to je prostě více let, takhle. Vzdělanostní aspirace dětí ze středostavovských rodin není dneska maturita, ale vysoká škola. A všechno na té cestě je jenom nějaký jako nezbytný papír z různých důvodů, vlastně nějak formálně vyžadovaný, aby tam mohli jít. A proto jako to víceletý gymnázium je vnímaný jako fast track, kde jako prostě snadněji už ví dopředu, že vlastně na tom gymnáziu zřejmě pak budou, víc jsme tam zavedli ty zkoušky v mezičase, jo, a ta pravděpodobnost se zvyšuje a oni tím pádem prostě si zvyšují jistotu, že dospějou k tomu papíru, který potřebují, aby šli dělat to, co opravdu jako z jejich pohledu rozhoduje o tom úspěchu nebo neúspěchu. A jako to tak prostě je a bude pro významnou část populace, protože opravdu ta vzdělanostní meta, my tady máme státní maturitu jako takový trochu bílýho psíka, to organizujeme a stát tam zkouší a lijeme do toho miliardy, ale reálně ta vzdělanostní meta vlastně se posunula někam úplně jinam, kde už se tím nezabýváme. Jo, a je to pro ty, kdo tam dospějou, tak tam je to vlastně relativně jako otevřený a už se můžou dělat, co chtějí, to ani stát moc jako nemonitoruje tu efektivitu, úspěšnost, kvalitu.
ale vyčerpá se vlastně na té maturitě. A otázka je, já bych tady zaujal pan ředitel, že to nikdo nepřipomínkuje. To taky může být tím, že si nikdo nemyslí, že by se s tím něco stalo. Jo, bez ohledu na to, co je tam napsané. To bych tak jako vyslovil tuhletu hypotézu, že opravdu já si jako vlastně moc neumím představit tu debatu potom v těch krajích, který by to měli dělat, kde se to zhmotní do seznamu konkrétních škol a nějakých jako studijních míst, že nějaká krajská politická reprezentace a jakákoliv, jo, by, a mohl bych tady uvést příklady reální, kdy byla zvolena jako s programem tímto směrem a pak zjistili, že jejich vlastní voliči to nechtějí. Jo, že tak, prostě jako to začne do těchto věcí jít. Spíš bych fakt přemýšlel, pro poslední věta, jak vlastně ty benefity toho, co nabízí to víceleté gymnázium, rozšiřovat víc. Protože toto není debata o víceletých gymnáziích, ale evidentně je to nějaké téma, které je potřeba, aby se k tomu ta strategie postavila. Máte na to nějakou reakci teď? Já bych souhlasím s tím, že se třeba podívat na to a zmapovat si ty důvody, proč rodiče chtějí, aby ty děti šly na víceletá gymnázia. A podívat se i na to, jaké jsou ty benefity oproti těm základním školám. Jo? Podle mě ta odpověď, kterou získáme, bude v zásadě o tom, že prostě tam dochází ke kumulaci dětí ze sociálně silného prostředí a dětí, kteří mají silnou vnitřní motivaci a tudíž dosahují jako lepších výsledků, ale to asi teď bychom se doopravdy dostávali do toho detailu. Prosím o komentáře směrem té strategii. Tak já jenom doplním to, co říkal pan ředitel Beran, podívat se na to, co jsou těmi důvody. Já jsem teď vzpomněla, a nám tak jako jednou v poradně přišel dotaz od rodiče právě na srovnání druhého stupně a víceletého gymnázia pro prostě dítě s jednou dvojkou nebo samého jedničkáře. A my jsme naopak jako učinili, vysvětlili jsme mu, že to funguje podle jednoho RVP, že prostě je tam volba, může, nemusí, že je to na jejich posouzení, a tak jsem se jich zeptala odvážně, co je vede k jako podání té přihlášky. A mně se dostalo v podstatě hrůzo strašného vysvětlení, že paní třídní učitelka je na konci čtvrté třídy vyzvala k tomu, aby děti hlásily na víceletá gymnázia, ty šikovnější, prostě proto, že druhý stupeň této základní školy údajně není tak kvalitní. Já myslím, že ta strategie právě toto pojmenovává, že je důležité zaměřit se na rozvoj kvality druhého stupně základní školy jako určité prevence dalšího odběru dětí na víceletá gymnázia, a to je zcela jistě dobrá strategie. Já bych jenom chtěla možná vyvrátit ten mýtus, nebo může tomu tak možná být i, se obávám, mylně porozuměno, že ty děti, které se dostávají na víceletá gymnázia, jsou děti, které jsou v pohodě, z funkčních rodin, mají před sebou skvělou budoucnost, tam naopak začíná přibývat dětských uživatelů psychiatrických služeb, naprosto funkčních rodin, kteří jsou však obrovsky přetížení ve velkém stresu. Právě v těch institucích, které velmi tlačí na výkon, srovnávají děti mezi sebou, nepracují systematicky na tom individuálním přístupu a nějaké bezpečné, příjemné atmosféře ve škole. A obávám se, že velká část dětí, které jsou v těchto výkonových institucích, tak jsou velmi ohrožené právě v té oblasti vlastního duševního zdraví. A za mě toto je velmi seriózní problém, který do té debaty patří. Ještě jedna poznámka, já jsem měla možnost diskutovat se studenty jednoho konkrétního gymnázia před dvěma dny. Byli to konkrétně studenti, kteří jsou velmi aktivní v rámci iniciativy Fridays for Future. A ti říkali, že za mě tady také velmi jako zajímavé věci. Zmiňovali to, že řada gymnazistů, jejich kolegů a kamarádů zažívá na své vlastní škole pocit velkého formalismu. Že vlastně splní to, co splnit musí pro to, aby právě dostali ten papír a mohli případně studovat dál. Ale že jim chybí pocit smyslu z toho chodit do školy, že se velkou část věcí učí úplně mimo školu, zejména tady té určité virtuální realitě díky technologiím. A že v podstatě v té škole se potřebují učit úplně jiné věci, než na které je tam dáván důraz a prostor. Spolupráci, řešení problémů, kritickému myšlení, nějaké i určité empatii, seberegulaci, potřebují si rozvíjet psychosociální dovednosti, k čemuž je vlastně nezvládnou připravit možná zase ty nástroje, které leží v tuhle chvíli mimo školu. Obrazuji se. Čímž jsem nechtěla... Technologiím
Naprosto špatně. Technologie umožní přesný opak, když je správně použit. Rozhodně jsem to nemyslela nějak zkratkovitě, ale přišlo mi důležité zmínit, že poukazují na určitý formalismus, který zažívají ve škole, a že to učení vlastně se odehrává pro ně častěji mimo školu. Předám mikrofon opět do publika. Dobrý den, já jsem Noji Michaela Řeřichová, zastupuji zde iniciativu za zrovnoprávnění dětí ve vzdělávání, svoboda učení a Alianci pro sebevýchovné vzdělávání. Tedy bych byla ráda, aby zazněl i hlas těch rodičů a zřizovatelů škol a různých center třeba pro sebeřízené vzdělávání, kteří si vytváří své vzdělávací příležitosti pro sebe a pro své děti. De facto z retoriky ministerstva školství si to vypůjčím mimo vzdělávací systém. Vytváří taková vzdělávací prostředí, která se domnívám, že už dnes naplňují strategii 2030. Pokud by jim nepřekážela legislativa současná, tak si myslím, že by se dokázali autenticky uvolnit do toho, aby skutečně mohli ty cíle realizovat ještě víc. Jsou to často prostředí, která ti lidé vytváří, protože mají dojem, že ten současný vzdělávací systém veřejných škol poškozuje jejich děti, protože si uvědomují, že to vzdělávací paradigma, které oni dávno opustili, zahrnuje právě mocenský přístup vůči dětem, zahrnuje nerespektující přístup vůči dětem, zahrnuje vlastně existenci těch lidí v prostředí, kde si ani ti dospělí, ti učitelé, ani ty děti nemají možnost uspokojit své potřeby a proto se nemohou efektivně učit, nemohou se rozvíjet tak, jak potřebují. Proto vytváří ty vzdělávací příležitosti pro sebe mimo ten systém veřejných škol. A oni, tak jak sbíráme podněty z terénu, se bojí, mají strach, že v podstatě ministerstvo, stát pro ně vytvoří takovou vzdělávací past. V tom smyslu, že zabrání, jak o tom mluví, takzvanému opt-outu z toho systému veřejných škol, aby jim tito aktivní rodiče změnili ten systém těch veřejných škol zevnitř, protože to jsou právě z jejich retoriky, zase si to vypůjčím, ti aktivní rodiče, nebo někdy i elitáři, jak často mluví. Takže oni vlastně promění ten systém škol zevnitř. Já si myslím, že nebudu mít s kým, protože změna v myšlení se nedá vynutit ani zákonem, ani nějakým oběžníkem ministerstva, ani povinným vzdělávání pedagogů. Myslím si, že v té strategii zásadně chybí to, že ta zařízení, která jsou v tuhle chvíli mimo ten vzdělávací systém, ať už to jsou komunitní školy nebo soukromé školy, centra sebeřízeného vzdělávání, svobodné školy, že jsou to skutečně místa, která by mohla inspirovat, že bychom mohli společně spolupracovat, že bychom mohli skutečně způsobit to bezpečí mezi sebou, abychom nevnímali se jako to nebezpečí, ať už mi vás jako ty úředníky směřují to už konkrétně na pana Berana, tak jak to udělat? Jak to udělat, abychom vlastně nemuseli nechávat ty naše děti poškozovat v tom systému veřejných škol, zároveň, aby ty děti v těch veřejných školách nebyly také poškozovány. Ty děti těch rodičů, kteří si třeba neuvědomují, že to tak bude. Jak to způsobit, to změnit? Otázka položila? Tak to rozhodně nepatří mezi lehké otázky. Jak to udělat? Já si myslím, že v prvé řadě je potřeba pracovat na zlepšování kvality veřejných škol. Té kvality, aby ve škole byl dostatečný prostor pro individualizaci vzdělávání, aby škola byla komunitním prostorem v dané obci, ve které funguje, aby všichni aktéři, nejenom učitelé a ředitelé, ale i také rodiče, byli naslouchající a respektovali, řekl bych, rámec toho, že dochází ke vzdělávání dětí v rámci nějaké organizace, v rámci nějakých pravidel. A myslím si, že na to, a s tím s váma souhlasím, to nevyřeší žádný ministerský oběžník nebo změna zákona. To je podle mě dialogu na úrovni každé školy. A ptejme se, a pokud máte námět, tak budu za něj rád, jak ho můžeme z pozice ministerstva takový dialog podpořit. A možná to je ta jedna stránka té otázky a ta druhá, to znamená ty komunity těch, kteří vlastně třeba dobrovolně jsou mimo systém. Systém má svoje pravidla a já si myslím, že jsem v tomhle smyslu konzervativní, že ty pravidla jako taková
nejsou nás to na špatně, měli bychom je dlouhodobě držet a měli bychom se bavit o těch důvodech a proč vlastně rodiče vlastně spolu se svými dětmi vystupují z toho systému ven. Tak ještě tady teď se nám rozběhla diskuze k tomuhle tématu, tak velmi, abychom to uzavřeli nějak. Možná je dobrýhle doplním, já se také snažím se dívat na to dobré, co už funguje a znám praxi vícero vlastně inovativních škol a jsem moc ráda, že někteří zřizovatelé je berou jako ten příklad inspirace a dobré praxe a právě se snaží o nějakou spolupráci těch jednotlivých škol v tom svém území bez ohledu na to, kdo má jakou subjektivitu, právní, formální a myslím, že to je vlastně zajímavá cesta. Dívat se vzájemně na to, co funguje, učit se od sebe navzájem a věřím, že na straně inovativních, ale i běžných státních škol je spousta skvělých věcí, kterými má rozhodně smysl se inspirovat. Díky. No, já myslím, že prostě vlastně je to střed dvou paradigmatů, ne pedagogický, ale politický. No, jestli ta představa je vlastně osvícenská, zná stát ví, jak by to mělo vypadat a nějak to bude zařizovat, což trochu čtu třeba v té strategii, že spíš to je ne jako vyhraněně, ale tímhle směrem, že bude se dělat změna, nějaká řízená, ministerstvo zřídí střední článek, detašovaná pracoviště a třeba zreguluje ta víceletá gymnázia, ty děti budou tam, představuje si, že rodiče budou tlačit na tu školu. Otázka je, jestli budou, jestli jako na to někdo bude reagovat, jak na to bude reagovat a hlavně a to teda z mého hlediska jako vlastně politicko-morální otázka, jestli stát může teda říct lidem dobře, vy ale vyčkejte, že jo, než ta změna nastane, což může být za 10, 20, 30, 40 let a bude se dotýkat dětí vašich dětí. A nebo jestli je primární prostě odpovědnost toho rodiče vlastně vychovávat děti podle svého přesvědčení při splnění nějaké očekávané jako povinné úrovně vzdělání a ten stát vytváří prostředky a zároveň teda regulací to umožňuje, což třeba zase jako mě je blížší, já si navíc myslím, že jako ten opt-out bude třeba v podobě homeschoolingu a tak bude volit hrozně málo lidí, že to je náročný. Jo, já třeba sám jsem rodič, jako hledal jsem pro svoje děti nebo tu školem povinnou dceru jednu ze dvou, jako která, kde mě to garantuje ten ředitel, že to je dobrý, protože já nemám čas se angažovat jako ještě v tom, že kromě řízení velké instituce, kterou řídím, budu zlepšovat školu, kam chodí moje děti. Jo? Prostě není to v mých silách, přesto je odborně, jo, ale kapacitně ne. Takže si myslím, že na tuhle tu diverzitu situací a třeba i míru, v jaké ti lidi jsou ochotni se tomu věnovat. Někdo výběru školy, ale pak jí chce věřit. Někdo chce vytvářet tu školní komunitu a mít tam jako ty učitele. A někdo chce sám jako vlastně se stát tím učitelem, tak na to vlastně ten systém by měl reagovat, že reálně vlastně tyhle ty různé životní cesty se vyskytují. Evidentně to zatím v té strategii není úplně zřejmé, jak se k tomu přistupuje. Já bych to na něm pokročila, ono to možná to téma bude pokračovat. Můžu? Dobrý den, já jsem Tomáš Šuba, jsem tady za asociaci Vandorských škol. Zároveň jsem ze soukromé školy a troufnu si hovořit za některých menších inovativních škol, které nejsou ve Waldorfu. Já musím říct prvně, že jsem z té diskuze nadšený, protože většinu věcí, které jsem si sem přinesl, nebo které jsem si začal psát na papírek, tak většina z vás už adresovala. Takže já především děkuji za tuhle diskuzi a vám za vaše poznámky. Ta první, kterou jsem si napsal, organizace školské soustavy, že tam není, to velmi dobře popsal pan Nantl. Mám také své pochybnosti, že dlouhodobý záměr jako úřednický dokument je ten správný dokument, který by měl řídit naše školství, ale ve strategii o tom nic moc není. To samé o soukromých školách, to samé o dětských skupinách, o alternativě ve vzdělávání, inovativních školách. Čekal bych, že ten dokument buď řekne, jak to bude, anebo alespoň jak se k téhle otázce dostane k té odpovědi. Středoškolské minimum, něco, co bychom ve Waldorfu také uvítali, waldorfské vzdělávání 12-leté, protože 13-leté, dokázali bychom si představit, že dítě k nám nastoupí v první roce a 12. rok končí s nějakým středoškolským minimum a ti, kteří chtějí pokračovat v maturitě, zatím tenhle model je dost nepředstavitelný. Bylo by to fajn, ale zase nenašel jsem odpověď do dokumentu ani, že by byla ve výhledu. Druhé téma. Paní Laurenčíková, děkuji za zmínění. Já mám také pocit, že to byl dokument hodně pedagogy, vytvořený pro pedagogy. Zaměřuje se na
dobré vzdělávání, budeme mít dobře vzdělané dítě. To, co mi tam už trochu chybí, a také už to znělo v různých diskuzích, směřuje také k dobře vychovanému dítěti, směřuje ke zdravému dítěti, směřuje k dítěti, které má sociální dovednosti, které bude v životě šťastné, bude úspěšné, bude mít vztah k přírodě, ke světu, bude se snažit ten svět měnit. Je tam tenhle pohled. To, co mi tam hodně chybí, možná to tak bylo, ale pocitově mi tam hodně chybí pohled etopedů, pohled sociálních pedagogů, speciálních pedagogů, pediatrů, dětských psychologů. Vy jste o tom také hodně mluvila. Máme tady hodně dětí, které jsou už dneska nemocné, ať už psychicky nebo zdravotně. A už se blížím ke konci. A pan ředitel Jiráško zmiňoval testování. Já bych se také chtěl zeptat o testování v 5. třídě. Zvlášť pokud je zdůvodněné výběrem, protože je myšleno zřejmě výběrem gymnázium nebo druhý stupeň a je to tam uvedené. Jsem rád, že tam není testování, tam ověřování, ale i tak. A ta úplně poslední věc, která mě tam přišla, a rád bych, abyste na to nějak zareagoval, jestli to tak cítíte také, a to byla důvěra. Slovo důvěra byla na těch obecně na těch kulatých stolech hodně zmiňovaná, hodně skloněvaná. Ten odborný tým měl nedůvěru ve školství jako jedno z velkých témat. Nějaké střípky v tom dokumentu vidím, ale přijde mi, že důvěra jako něco, co musíme adresovat, tam trochu vyšuměla a některé opatření jdou spíše i proti důvěře. Potřebujeme ověřovat, je to skutečně krok směrem k důvěře? Děkuju. Tak, to je, asi jsou otázky zase na vás, pane Varane, trošičku, nakolik reflektuje, už o tom mluvila Klára Laurenčíková, ten dokument v nějaké multidisciplinární jako pohled na lidi, nevím, na dítě, ale na lidi, nebo jak se s tím počítá. Tady bylo téma právě etopedů a dalších třeba specialistů. Tak ten dokument nebyl, když se vrátím k té první připomínce, nebyl tvořen pouze pedagogy, v tom týmu byly zastoupeni i sociologové, byla tam i, řekl bych, strana zaměstnavatelů zastoupena. S odbory jsme to komunikovali. Když jsme komunikovali, řekl bych, s tím tradičním prostředím a snažili jsme se i tu skupinu poskládat trochu diverzifikovaně. Tady ta otázka toho, řekl bych, duševního zdraví dětí, toho klimatu a tak dál, tak to je vlastní téma paní kolegyně Laurenčíkové a vznikajícího plánu Národního duševního zdraví, pokud si to dobře pamatuju, ten název, kde to téma je velmi silně akcentováno a je navrhována řada opatření i v oblasti školství. Tam za mě je vždycky o dvě jako roviny. Jaká je první otázka systémová, do jaké míry a jaká úloha je školy a učitelů, jaká úloha v tom rozvoji vztahu k přírodě a dalším tématům je úloha neformálního vzdělávání a odpovědnosti jednotlivých rodičů. To si musíme říct, že škola, když se na tom politici shodnou, tak může plnit další úlohu ve společnosti, to není problém, ale ptám se, jakou cestou a za jakou cenu. Bych jenom potřebovala korigovat tu vaši větu, že je to mé téma. To musí být mé téma, protože tady zastupuji dneska ministerstvo zdravotnictví, které usiluje o reformu systému péče o duševní zdraví. Ale není to nějak marginální téma. Když se podíváte právě do vzdělávacích politik, třeba strategie vzdělávání 2030+ skandinávských zemí, tak tam péče o duševní zdraví dětí je mezi klíčovými prioritami vzdělávací politiky. A já se domnívám, že my bychom se tímto mohli inspirovat a měli bychom si uvědomit, že zejména ty děti, které prostě nevyrůstají v prostředí, které by bylo stabilní a funkční, nemají jinou šanci, než skrze školu získat to, co potřebují pro nějaký svůj celkový zdravý vývoj. A role školy v tomto je úplně zásadní. Stejně jako v té oblasti třeba identifikace ohrožených dětí a nastavení nějaké funkční podpory a pomoci. Tam častokrát nikdo jiný ze systému než učitel nemá šanci ty děti vytrhnout z nějakého začarovaného kruhu života, který je utrpný a devastující. A já myslím, že to není malé téma, že by to mělo být jedno ze zásadních témat, na které by ta vzdělávací politika měla pamatovat a brát jej skutečně vážně.
bez jakékoliv degradace vlastně tohoto tématu jako na něco, co je méně důležité než třeba debata o maturitě z matematiky. Je to naprosto zásadní. Když se bavíte s úspěšnými lidmi, biznismeny, úředníky, o tom, co v životě potřebují pro to, aby byli úspěšní, tak vám řeknou, že potřebují schopnost řešit problémy, schopnost vyznat se v sobě, schopnost vlastně spolupracovat s ostatními lidmi, kteří jsou jiní než já. Řada mladých lidí dneska není schopná čeho si, co nazýváme seberegulací, to znamená třeba včas umět rozpoznat, že se mi něco nedaří, že mi začíná být tak zle, že musím změnit nějakou svou životní strategii. To jsou naprosto zásadní otázky, které budou pořád naléhavější. My bychom je měli brát vážně a měli bychom o ně v rámci všech strategií a koncepcí pečovat. A zároveň i myslet na to, že vlastně právě třeba to téma duševního zdraví je téma meziresortní, průřezové. Je potřeba jej řešit v souvislostech. A my jsme právě třeba na ten akční plán Péče o duševní zdraví dostali spoustu negativních připomínek ze strany ministerstva školství, které vyznívaly tak, že duševní zdraví do té vlastně vzdělávací politiky až tolik nepatří. Tak já bych tohle si přála změnit a přála bych se opravdu seriózně partnersky bavit o tom, co můžou všechny klíčové rezorty udělat pro to, aby děti netrpěly úzkostmi, aby se nezvyšovaly suicidální pokusy u dětí a mladých lidí, čemuž dochází. A aby řada lidí, dětí neodjížděla ze škol s nanitkami rovnou do psychiatrických léčeb. A nezlobte se, tohle je velmi smutné téma, které si žádá naši velkou pozornost. Všech jako odborníků, ale i všech, kdo jsou rodiči. Já na to navážu, když teď u toho došlo, že mi to vlastně připadá jako docela zajímavá ilustrace, možná právě jako toho jistého rozporného pocitu, které ze hlavních směrů mám, že jako to základní směřování je skvělé, to jsme tady říkali v tom prvním kole, a teď vlastně tahle debata se mi z části dotýká toho, že je tam vyřčeno, že my chceme vlastně člověku poskytnout rozvíjet ten jeho potenciál, aby vedl aktivní, občanský, osobní, teď teda z toho vůbec rozumíme ten osobní, a profesní život, a teď jestli se nám tenhle ten velký zletní cíl podaří překlopit jako vlastně do toho vzdělávacího systému až po kurikulum. A napadá mě příklad filozofie skotského kurikula, který určitě jako někteří znáte lépe než já, a to skotské kurikulum, že vlastně je postavené tak, že vlastně říká mi z těch cílů vzdělávání, tam se to jmenuje teda ne kompetence, ale nějaké schopnosti, capabilities, my těch cílů vzdělávání ve školách dosáhneme prostřednictvím vzdělávacích oblastí, mimochodem jedna z těch vzdělávacích oblastí je well-being a zdravý životní styl, trošku jiný pohled teda na uspořádání, je to vzdělávací oblast právě hodně vztažená vlastně k těm kompetencím pro ten osobní život, bych si to tak překládal, a dosáhneme to pomocí vzdělávacích oblastí, ale zároveň součástí toho kurikula je klima školy, etos, filozofie, prostředí, klima školy, a to je vlastně důležitá věc, která v tom kurikulu je popsána, a pak, pak je to nějaké integrované učení. Tak jenom se to tak propuje vlastně tenhle ten příklad, že to ilustruje, jestli se nám podaří jako tu vizi, tu strategii opravdu dostat na tu úroveň, že třeba well-being bude důležitou součástí atmosféry školy i učení, a protože samozřejmě člověk, který je v nepohodě, tak těžko může rozvíjet své osobní, ale i občanské profesní kompetence. Krátká na konto toho, co říká Klára, což mě přijde velmi významný, můžu jenom potvrdit, jako i teď aktuálně ředitel vědecké instituce třeba ve vědě, i u nás, i v zahraničí je to veliký téma, jo? Stres, zejména juniorních vědců, psychické nemoci, související vlastně s obrovským tlakem v tom vědeckém světě na výkon. A na druhou stranu teda, a zase teda i z pohledu ředitele té instituce, prostě je potřeba si říct, že tlak, stres, potřeba výkonu k životu patří. Jo, že prostě s řešením i pak v tom školském systému nastavení kurikula vlastně nemůže, nebo není podle mě názor úplně funkční, jako říct, tak to bude sluníčkově a prostě se zaměřovat příliš na ten well-being, musí být nějaká rovnováha. Otázka je, kde třeba ten tlak, když to vezmeme do toho, co je systémový nastavení.
určitě v Česku jako velkým zdrojem tlaku je, že sice všichni studují reálně do 18 a dále, nebo téměř všichni, ale ten systém je rozsekaný na různý kousky, kde testujeme, přijímáme, nepřijímáme, my se odvolávají, někam přecházejí dál. Otázkou třeba, jestli toto je nutné, a není to jedna jako ze systémových příčin prostě i pak třeba to, že se tlačí na ty víceletý gymnázie, aby jako by si pojistili vyšší míru pravděpodobnosti a odmala se stresují a mají pocity selhání a tak dále, si prostě třeba uznáním té reality, že stejně 86% nebo kolik jich bude studovat do 18, tak když jako si to vezmeme jako jeden funkční celek a budeme s ním pracovat jinak, aby se toho víc naučili, stresovali se, když, jako což bude nutný stejně kvůli smysluplným věcem a ne kvůli nějaké formalitě, jestli by nebyl lepší výsledek, ale zároveň si myslím, že se nesmí, tady promluvím jako už lehce stárnoucím, už po 40 manažerské pozici, prostě pojďme se nesmí úplně jako vytratit aspekt vědomí od malička, že zkoušky, a teď nemyslím ty formální, a prostě to, že musím podat nějaký výkon i koncentrovaně v nějaký okamžik, že tak prostě v životě je, v práci to tak bude, v životě budu muset vyřešit situaci, někdo přijde, řekne, teď se musíš postavit prostě k téhle té životní situaci a pak už je to nevratný, tak aby vlastně v tomhle to bylo jako příprava i na reálný život, osobní, pracovní a tak dále. Ještě poprosím krátku. Myslím, že tohle téma by si zasloužilo samostatný kulatý stůl, na který teď určitě není dost prostoru, ale jenom bych chtěla říct, že velký rozdíl mezi tím, jaký stres, jaký tlak, jak je přiměřený, jak je spravedlivý i v návaznosti na to, jaké máte kompetence, jakou máte sílu, přípravu a čím disponujete, anebo jestli je nepřiměřený, devastující. To jsou, myslím, velmi důležité otázky, které do té debaty patří. Vy jste zmiňoval dva extrémy. Já myslím, že ani jeden extrém není dobrý, ale myslím, že by nám slušelo i té strategii velmi to, aby se tam vůbec tato slova objevil jako duševní zdraví dětí, jako well-being, jako nějaká psychosociální pohoda, rozvoj psychosociálních kompetencí, socioemoční výchova v mateřských, po základní, po střední školy. To jsou prostě věci, které se v těch kvalitních strategických dokumentech v zemích, kterým se tlaníme nebo ve kterých se inspirujeme, tak tato slova se tam objevují a já bych si moc přála, aby v těch návazných dokumentech jsme na ně mysleli. Tam mířil můj apel, protože ta role školy je prostě zásadní, zejména u těch dětí, které nemají dobré startovní podmínky skrze třeba své vlastní nebo rodinné zázemí a těch je v České republice bohužel stále ještě strašně moc. Jde se rychle reagovat, ale jsme dáte publiku prostor, dejme. Já myslím, že se nám to možná ještě vrátí. Dobrý den, já jsem Janek Lárner, já jsem, původně jsem se myslel, že budu studovat jako vice-prezident pedagogické komory, ale zároveň pracuji taky pro zastupitelstvo v několika výborech naší městské části a začnu tím, co jsem dělal jako garant plnoho bodu vzdělávání v Pirátské straně. Tam do dneška v těch plnových bodech Pirátské strany jsou dvě věci. Jedna, která částečně navazuje na tu svobodu vzdělávání, to je přechod od povinné školní docházky k povinnému vzdělávání. To já považuji neustále za klíčový bod, který musíme směřovat, protože tím by se vyřešila spousta věcí, které tam padla. Druhá věc, kterou tam v tom pirátském programu máme, nebo já tam už nejsem pirát, já jsem vyloučený, tak je svoboda volby vzdělávací cesty. Zase to, co tady padlo, jo, ať už jsou to víceletá gymnázia, učňovské školy a tak dále, to zase souvisí s tímhle tím a já si myslím, na tom by se měl klást důraz. A ten je tam vysloveně v té strategii chybí. Prostě. Důraz na svobodu volby. A ještě teďka se vrátím k tomu, abych taky pochválil, jestli jako z hlediska pozice městské části, potřeba středního čáhle řízení jako pro podporu ředitelů a učitelů. To je klíčové a to chybí. A myslím si, na to by se měl dát větší důraz, než tam možná ještě je. A na to se zaměřit. A ta třetí věc, kterou jsem chtěl říct, se týká té důvěry, co tady padlo. Faktem je, že ta nedůvěra mezi jednotlivými aktéry je prostě obrovská. A on utývá taky z toho, že ministerstvo školství tu participaci stále ještě nezvládá. No, je to už dlouhodobý problém, ale musíme si uvědomit, že tady máme zhruba 3 miliony rodičů, kteří mají děti ve škole.
jo, jakým způsobem oni můžou participovat. Ať už je to na úrovni školských rád, ať už je to na úrovni zastupitelstev, výborů školství a tak dále, to prostě nemáme vůbec zvládnuté a vůbec to nikdo neobjevuje. Jo, a pak ještě o to zase ta participace po těch 3 milionech ředitelů, tady máme 150 tisíc učitelů a ty tam taky moc neparticipují. A ještě k té otevřenosti, já bych uvítal, kdyby ministerstvo publikovalo zápisy ze všech těch kulatých stolů, které dělalo, záznamy z těch kulatých stolů, které nejsou k dispozici, jo, pokud se mýlím, tak mě opravte, ale nejsou. A potom, co se týče toho sběru příspěvků, no, těch připomínek, ty připomínky nikdo nevidí, kromě vás. Jo, takže tam by to chtělo dát do nějakého diskusního fóra, protože já, jako nemá smysl, jenom aby to bylo jenom pro vás. Ty připomínky jsou cenné pro všechny, i pro ty rodiče, pro ty učitele a další aktéry. Myslím, že budeme rozbít tu diskuzi. Tak jenom stručně. Ty veškeré zápisy, které jsou pořízeny, tak jsou zveřejněny na webových stránkách ministerstva, jsou tam dostupné už po dlouhou dobu. Co se týká těch připomínek, které teď k nám chodí, tak my se musíme tedy veškeré, až ten sběr skončí, pak se s ním seznámíme a plánujeme zcela jistě, že pak se k ním nějakým souhrnu určitě vyjádříme a budeme tedy komentovat, které jsme zapracovali a proč. Jo, to zcela jistě plánujeme. Jo. Jenom ještě zpátky k tomu duševnímu zdraví. Je to silné téma i v té škole. Tady jde spíš o to, z jaké perspektivy se na to díváme, protože když jste začala mluvit o tom duševním zdraví, tak jste vlastně o tom jako hovořila ve vztahu ke kompetencím potřebným pro zdravý duševní život. Jo. A to v tom se zcela jistě zhodneme. Jo. Další věc je, a tam musí ta mezirezortní spolupráce probíhat mnohem lepší, je ta přímá pomoc těm dětem, kteří už jsou dnes psychicky, řekl bych, nevím, lékařsky si to řeknu, že jsou nemocní, nebo mají nějaké obtíže, které už vyžadují lékařskou medikaci a tak dále. A to je, to souhlasím, ale a ty naše připomínky, když se k tomu vrátím, ty směřovaly k tomu, abychom si sedli společně za kulatý stůl a viděli ten materiál dřív než z rezortu jako rezort a pobavili se o tom, co je realistické v tom daném čase a za daných finančních okolností. Já se něco omlouvám, ale vlastně strategické směry a návrhy těch opatření viděli vaši kolegové na setkání přímo s panem ministrem zdravotnictví, pan ředitel Faltýn i paní magistra Budínská. Takže ty strategické směry jsme diskutovali stejně tak jako návrhy opatření, ale to je určitě na jinou debatu, nicméně se moc těším, že si k tomu stolu sedneme znova a budeme se bavit o tom, jak vlastně ještě prohloubit mezirezortní spolupráci. Ale je skvělé, že říkáte, že jste si vědomi toho, že to téma vlastně patří velmi významně i do plánu ministerstva školství. Děkuji za to. Ale nezapadla ta otázka od pana Wagnera ohledně toho povinné školní docházky a povinného školního vzdělávání, tak abych to řekla správně. Jak se k tomu staví strategie nebo... Já řeknu, já jsem to tady říkal obsáhle, já zhomotním to do jedné teze, jo, úplně, to je ani teze, to je spíš popis, megatrend, na který podle mě nutný reagovat, i v té vzdělávací strategii. Současná společnost je velmi silně individualizovaná, vlastně počínaje tím, tady, když si něco rozkliknu, jak na mě vyběhnou reklamy odpovídající tomu, co tak je historie, že mě zajímá. Medicína třeba se velmi významně personalizuje, vlastně léčba, medikace začíná být u těch závažnějších onemocnění založená na genomice, aby to léčivo vlastně přímo působilo v tom organismu, že mimochodem, že jako vlastně významná část úmrtí je způsobena nikoli nějakou nemocí, ale prostě nesprávnou medikací, že to léčivo obecně nějak funguje, ale zrovna u tohoto člověka nefunguje. A podle mě v tom vzdělávání to bude stejný. Nebo ta poptávka potom začíná být a bude to vlastně stejný, že lidi jsou taky individuality,
A jako náš problém, a to je třeba i problém diskuze o maturitě, že my se to snažíme všechno napasovat na jeden mustr, jako jaký to normální přece je, aby každý překročil tady tuto laťku, nebo nepřekročil, a už se neptáme zase tak moc, jestli je smysluplná, co je za ní, jestli tam jako vůbec něco bude dělat, jo, nebo potřeba nějakou jinou laťku. A jako tahle ta debata by měla být otevřená, protože fakt jako ta individualita se tam prosazovat bude a začne se zvyšovat rozpor mezi jako těmi rodiči třeba, co to budou řešit, a i pak těmi dětmi. Jo, to je prostě, že ta neúspěšnost na středních školách, na vysokých školách, je dramatická, jo, kde je prostě vidět, že ti lidi buď neví, co jdou studovat, nebo na to nejsou připraveni. Jo. Prostě ohromně drahý systém, to znamená na tu individualizaci tou svobodou volby musíme umět nějak zareagovat. A potřeba si k tomu říct, ono tak jako třeba ta medicína, že jo, dneska je hrozně drahá, tím, že se personalizuje, tak ono bude drahý i toto. A jako to B si k tomu musíme taky dodat a samozřejmě mít nějakou jako reálnou představu, v jakém čase je možný a víme, jaký problémy máme třeba z tohle hlediska z inkluzí, která vlastně je jako už taková jako počínající individualizace toho vzdělávání, jak vlastně si tak jako víme, nevíme rady s tím, jak to začlení do systému, zafinancovat, vytvářet podmínky, a to je podle mě jenom jako začátek. Pan Jiráskov, ne, já jsem chtěl, já jsem podával mikrofon jenom. Děkuji panu řediteli za mikrofon. Jestli můžu, já souhlasím s tou potřebou umožnit v tom školském prostředí individualizaci vzdělávání, které dneska není dostatečný prostor díky přehlcenosti toho obsahu. V tom se zcela jistě shodneme. Já tu roli té školy a ve vztahu k těm, řekl bych, trendům mimoškolního vzdělávání, já si myslím, že školy o tom musí spolu s ministerstvem jako přemýšlet a hledat tu cestu, aby vysvětlilo na druhou straně i ty výhody toho vzdělávání v dané škole. Prostě v okamžiku, kdy ty děti se vzdělávají společně, tak získávají z mého pohledu jako velmi značné a užitečné kompetence pro další život ve společnosti, která se nebude odehrávat jenom, řekl bych, v nějakém jako sociální dané... nebudu to říkat, to jsou. A já si myslím, že třeba v té individualizaci toho vzdělávání nám můžou velmi pomoct technologie, jo. Způsoby ověřování daného vzdělávání v průběhu vzdělávání díky technologiím, zpracovávání projektu, prezentační dovednosti, prezentace uvnitř škol a tak dále. To jsou všechny cesty, které nám ty technologie umožňují pro to, aby se děti svojí, řekl bych, cestou, která je pro ně dneska vlastně vlastní, mohli individualizovat, když jim v té škole dáme prostor, až jakmile ho vytvoříme. Tak. Děkuji, já doběhnu za páš panu Totlíkovi dlouho, protože... Děkuji. Moc Totlík, já se označím za pamětníka, protože už to hodně pamatuju a ještě si něco pamatuju. Já nebudu už vyjadřovat k tomu materiálu jako takovému, měli o tu jeho implementaci, protože to si myslím, že může být kámen úrazu. A jako pamětník, já už jsem podobných materiálů viděl hodně a ta implementace vždycky nikdy za moc nestála. Já jsem přemýšlel, v čem je ta situace současná jiná. Ona je jiná v tom, že dnes už je daleko víc lidí, kteří rozumí tomu, co v té strategii je napsáno, než bylo třeba před 30 lety, což si myslím, že je plus. Na druhé straně si stát vyrobil nebo vyrábí mechanismy, které jsou snadno zneužitelné lidmi, kteří budou tu strategii a tu její implementaci blokovat. Jeden takový mechanismus, o kterém už tady mluvili pan Jirásko, pan kolega tady, jsou ty plošné testy. Prostě Cermat se vymkl jakékoliv kontrole. A pokud teda příští rok na jaře, řekněme 2 měsíce předtím, než tu strategii bude schvalovat vláda, přijdou do škol přijímací a maturitní testy z Cermatu, tak vyšlou zcela jasnou zprávu 150 000 učitelů, z
150 tisícům žáků a jejich rodičů, že stát to, co v té strategii píše o proměně obsahu a způsobu vzdělávání, ve skutečnosti nebere vážně. A já se chci vlastně zeptat vás, pane Berane, protože je naprosto jasné, že nejde během půl roku nebo tři čtvrtě roku, já nevím, zrušit zaškrtávací testy u těch zkoušek nebo prostě zásadně změnit legislativu, která se jich týká, ale i v tom existujícím právním rámci prostě může někdo z ministerstva nebo někdo ministerstvem pověřený ještě teď vletět do Cermatu a z těch testů všechny ty pitomosti, které tam jsou, prostě vyškrtat. Já se ptám, jestli to uděláte, a pokud ne, tak proč ne? Zruším se výsledky. Tak zkusím to nějaký vztáhnout k té strategii. Pokud bych to měl stáhnout té strategii, tak bych to odpověděl, že proměna obsahu testů a výstupních zkoušek se musí proměnit podle obsahu tak, jak jej budeme revidovat v rámci rámcových vzdělávacích programů. To bych si dovolil takhle odpovědět vlastně ke strategii a zbytek si dovolím samým podpíkem, když tak říct po skončení tohoto fóra, protože to se to netýká přímo strategie 2030. Tak, ale já myslím, že nám hezky nahrál pan Botvík na poslední závěrečnou otázku, kdy už bohužel už je za 5 minut celá a je tady, máme prostě vyhrazen jenom tento čas na tuto diskuzi, ale jedna z otázek v pozvánce byla směrem k té implementaci. Tak já bych vás jako závěrečné slovo, ale prosím o jednu větu velmi výstižnou, takový ten vzkaz směrem k ministerstvu. Co je potřeba, na co se nesmí zanedbat při té implementaci, tak aby tato strategie byla úspěšná. Samozřejmě se zakomponováním důležitých připomínek k tomu, aby byla kvalitní, jako ten materiál, ale co je potřeba, jako ta munice pro tu implementaci. Tak jednu věc vypíchnu, že jako mě přijde důležitá. Myslím si, že stát se musí domluvit s kraji, že ty kraje vlastně mají být ten střední člán. Já to tady vidím, že nad tím někteří kroutí hlavou, ale jako řeknu, jako proč, jo? Že pokud se ten, přestože to může být složitý, jo? Ale pokud se ten stát nedomluví se 14 kraji, tak podle mého názoru nikdy nemůže být schopen vybudovat funkční střední články nějaký jiný pro 9000 škol a školských zařízení. Vlastně nemůže. A těch krajů je omezený počet, mají relativně jako nějak často ne zcela velké území, ty větší naopak podle mé zkušenosti se mohla změnit, ale mají celkem jako rozumný odbory školství. Je potřeba prostě pracovat s krajskou politickou reprezentací, s vedoucími odboru školství, vzdělávat je. Jo, prostě podpořit, aby vznikly třeba metodická centra pod kraji, vtáhnout je do toho, aby to vzali za svý. Myslím si, že je chyba, tady jsem se zdržel nějaké jako politické kritiky, ať jsem představitel opozice, myslím si, že je chyba jako konfrontační styl, který byl v posledních letech mezi kraji a ministerstvem. Že ty kraje by měly být vlastně, a z obou stran, ono je to teda jedno hnutí, ale dvě různé prostě strany jako toho struktury státu. Je prostě pokud ty kraje se nestanou funkčně vlastně spoluhráčem státu ve vzdělávání, tak fakt jako žádný jako náhradní jaký bypass přes střední článek fungovat nebude. Děkuji. Tak já se pokusím být laická, řeknu to takto. Z těch poznatků, které máme jako organizace, i které třeba já mám profesně nějak identifikované, tak mi z toho vychází, že vlastně hlavně rodiče, děti asi ani tak moc ne, ale rodiče neúplně přesně rozumí tomu vzdělávacímu systému, tak jak je nastaven, co by měli v to dané období, v té fázi od něj očekávat, co by ty děti, čím by si tam měli projít. Takže určitě bude důležité i toto popsat a současně asi potom, pokud se chystá i nějaká revize rámcových vzdělávacích programů, a hlavně třeba pro to základní školství, tak tam vyřešit takové ty přesahy, že některé rámcáky se používají i v jiných typech škol, naopak do toho nám vstupují vzdělávací obory, které jsou jenom dva a přitom máme dvě větve v tom základním vzdělávání,
prostě vyřešit tady tyhle jako systémové zdvojenosti, strojenosti, neúplné uspořádání, které nejsou prostě čitelné pro toho konečného uživatele, který vlastně rozhoduje o vzdělávání těch dětí. Ti rodiče se v tom někdy opravdu mohou ztratit. Znám to i s tím, že s nima teda jsme v kontaktu. Můžete i vy, co byste říct, pane Zaláde? Mám si říct, co bych si měl odnést. Já tomu možná se dovolím vyjádřit, ano. Na závěr. Já budu také velmi krátká. Já bych si moc přála nějaký skutečně jednoduchý dokument, který právě představí určitá východiska, možná hodnotová východiska, co chceme dělat, případně měnit, proč a jak to chceme dělat, případně jaká je role jednotlivých aktérů na té konkrétní systémové změně. Pak si myslím, že je hrozně důležité pečovat o dobrou kulturu spolupráce všech klíčových aktérů, jak na té národní, regionální, tak lokální úrovni a učit se z toho dobrého, co už tady bylo ověřeno, případně i ve světě. Nebát se inspirací, ale naopak s nimi pracovat. A do všech těch procesů skutečně zahrnout participaci všech těch klíčových aktérů, včetně tady rodičů a dětí. A to ještě prosím z co nejpestřejších skupin a prostředí. Teď máme opravdu kvalitní zpětnou vazbu na to, co v tom systému si žádá tu změnu. Děkuji. Já souhlasím se vším a chtěl bych to doplnit ještě o vlastní názor. Pokud ten materiál se myslel vážně, tak první krok k implementaci bude doplnění o konkrétní úkol, termín splnění a peníze a indikátory potom splnění. Druhá věc je, čeho se strašně moc bojím, aby to nedopadlo jako s RVPčkem, že se to aplikovalo na školy, ale školy, naprostá většina škol to nezačala realizovat z vlastního přesvědčení. To znamená, druhá věc je nutná přesvědčit ty poslední články, které to budou realizovat, a ty učitelé o tom, že to je smysluplné. Tak já už tomu, co znám, asi nemám mnoho co přidat. Mně připadá, že vlastně ten základ toho, jestli bude implementace úspěšná, se vytváří teď, protože strategie není hotová, ale jsme tady zaznělo v poločase, mně připadá ještě hodně před poločasem teda těch příprav, takže jsme ohlediska bude rozhodující ten další asi 3/4 rok, nebo kolik to je, jestli bude skutečně to strategie, která nebude vnímána, je to strategie jednoho ministerstva, jednoho ministra, strategie vlády, ale je to nějaká společná strategie, čili to vlastně tady znělo mnohokrát o důvěře, sdílení, participaci. Pak mi připadá, že by tomu pomohlo, pokud ta strategie uchová jistý náběh na silnou vizi a ještě teda jako tu vizi zesílí, že by to pomohlo té implementaci, že to nebude zase nějaký další rozpačitý pokus, ale bude to být nějaký jasný tak na branku. No a samozřejmě v té implementaci asi jako je jasné, že klíčovým hráčem bude ministerstvo a to, co ministerstvo může ovlivňovat řízené organizace a vlastně ta odborná kapacita, lidská kapacita, kterou pro implementaci dokáže vytvořit. Já jenom poděkuji, protože pan Anton to řekl velmi hezky a já s ním souzním, protože vidím to hlavní vlastně nastavení toho, jak to budeme dělat, ty cesty toho řízení. A já budu věřit, když tady padá to, jak jsou od důvěry, že opravdu tu důvěru v tom středním článku ty kraje dostanou od MŠMT, protože já si myslím, že MŠMT, že kraje na to mají. Že opravdu my, když jsme jako na strategii na SRPu, na vlastně panelu strategického řízení to probírali a zvládnu SRPu, budeme nám tam ukazovat, co by ten kraj mohl dělat ideálně po těch jeho evropských zkušenostech. Tak třeba jsme v Praze to děláme. Samozřejmě nám schází větší podpora, je to o podpoře, o větší spolupráci a o té naší trošku ochraně, aby ty kvalitní lidi mohly zůstat a být tím středním článkem na těch krajích. Tak poprosím závěrečné slovo. Tak děkuju. Tři komentáře, co se týká krajů, tak kraje jsou pro nás významným partnerem a například letos jsme pro kraje, včetně Prahy, zpracovali tématické zprávy o stavu a kvalitě vzdělávání. A minulý týden jsme byli na magistrátu a debatovali jsme s představiteli Prahy o tom, o stavu vzdělávání a o aktuálních problémech. Tak to je třeba konkrétní příklad té komunikace a výměny zkušeností a toho poslouchání se mezi ministerstvem a kraji jako něco konkrétního, matatelného, co ještě vlastně není vidět. Ale je to něco, co se vlastně jako historicky nestalo, že by ministerstvo zpracovalo pro kraje zprávy.
ve spolupráci s Češími tedy, a debatovalo o školské politice jako takové. Tak to je jedna věc. Druhá věc je ta implementace, jak si přál pan ředitel Jirásko, tak já si ji přeju takhle taky a takhle na ní aktuálně přemýšlíme. A co bych si přál tedy já bych si přál, aby jsme jako ministerstvo, nebo jako, řekl bych, školský sektor, ale asi zejména ministerstvo v téhle fázi, splnilo to, co si předsevzeme. Tak já moc děkuji za diskuzi, jak v panelu, tak i v publiku. Myslím si, že ten vzkaz je jasný, že nám tady zůstávají nějaká témata, když na něma zavřeme oči teď, už v téhle fázi, tak oni stejně nezmizí, takže určitě bude tady ještě nějaká potřeba, protože města strategie uzavře, je vydiskutovat a nechat nějaká otevřená možná dveře pro ně. A obava o tu implementaci, to je myslím sdílená mezi aktéry tady všeobecně a budeme se v tom držet palce. Tak děkujeme a těšíme se zase u dalšího kulatého stolu. Děkujeme.